Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Já jsem sem přišel s několika otázkama. Já bych to zdůvodnil. Já totiž dělám takový večer, který se jmenuje Hovory přes rampu. Aha. Kdy si povídám s lidma a tam vždycky s naprostou tedy přesností přichází první otázka na moji spolupráci s Janem Verichem. Tak jsem se vypravil přímo tedy k prameni, protože já můžu říct jenom to, co vím. Ale já bych strašně rád měl takový nějaký zázemí, já bych rád byl nějak informován. Takovou technickou otázku, jak byste chtěl být mistře oslovovánu? Já oslovovánu? Ano. No to prosím podle vaší víry, pane Horničko, když jste tedy evangelík, tak mě můžete říkat bratře. Dobře, podle mý víry, jo? Ano. Tak mohu ti říkat Jene? Klidně, klidně. Já jsem takové víry lidské. Ano. Tak ano. Nějak lidsky to vemem. No, tak já jsem přišel s několika otázkama na to vlastně, jak začalo Osvobozené divadlo, co bylo ještě před ním, protože vždycky je dobrý to, jak tomu říkají doktoři? Před chorobí. No, před chorobí. Ono to má taky latinský název, ale... Ale to nebudeme říkat, protože já si nemůžu vzpomenout. Nemluvíte správně česky, Moje paní se ptá, proč nemluvíme správně česky. A my nemluvíme správně česky? Já myslím, že ne, když ona to říká, tak nemluvíme správně česky. Ona už se zase čeština změnila. Ne, co jí si povídal, Horníčku? No, já bych rád viděl takové nějaké, bych řekl tedy, předdobí před Osvobozeným divadlem, vůbec takové nějaké vzpomínky a vyprávění. A tak. No to předdobí před Osvobozeným divadlem, to je dlouhý, že ano? To by mě bylo 22 let, když jsme dělali premiéru ve Spoketrvi. Já obyčejně říkávám, že jsi se znal s Voskovcem už od školních let. To je ovšem nepřesné asi. No je to přesný, protože Voskovce znám, já jsem ho potkal jednou na rohu Příkopu a Panský ulice. On tam chodil do školy, tam byla škola tenkrát a jmenovala se to Vzorná škola. A Voskovec, který bydl tady někde u Národního divadla v Ostrovní ulici, tam chodil. Jarda Kopecký, tady bydlel na Václavském náměstí, tam taky chodil. A to byl můj bratranec. A já jsem se tam nějak s ním dostal a on mě představil svého spolužáka. Jak byl starý v té době? 7, 8. A jo? Takhle brzy jste se poznali? No. A já se pamatuju, že Voskovec tenkrát se jmenoval Waxman. Ještě, protože on si změnil jméno, jeho tatínek, během první světové války. V Rusku, že ano, přeložil to Waxman na Voskovec, protože myslel, že tím rakouskou policií jaksi zmátne, což se mu nepodařilo. Ale abych se vrátil do té Panské ulice, tak tam mě představil takového tlustého chlapce, kterému se říkalo Rus. Já nevím, proč se mu říkalo Rus, ale říkalo se mu tlustý Rus. A Voskovec v té době byl velice tedy tlustý. Jeho tatínek byl původně v Rusku. Čím? Dirigentem carské gardy a byl to člověk pravoslávný. Byl u carské gardy někde tam u dnešního Leningradu, tehdejšího Petrogradu, Gatčina, myslím. Gatčina, no to je to carský sílo. Carsko je sílo, ano. A on se potom vrátil sem s dvěma dětmi. To byl už mezi tím Jiří Voskovec? To nebyl, Voskovec se narodil až tady potom. Aha, takže ta přezdívka Tlustý Rus, to bylo jenom takové tedy po tatínkovi. Snad tak nějak, já myslím. A Voskovec se narodil tady v roce 1905, to oni už byli zpátky. Jeho bratr, jeho sestra se narodili v Rusku. To znamená, že Voskovec má pravoslavnou výchovu? No ovšem. Vážně? Voskovec byl pravoslavný, taky nechodil na náboženství. A učil ho tady nějaký pop, já už jsem zapomněl, jak se jmenoval. No, Voskovec je z takový starý pražský rodiny. Jeho dědeček je ten malíř, český malíř Soběslav Pinkas. Aha. To byl takový pán, který koncem 19. století, on žil ve Francii, maloval, to byla ta škola barbizonská, a vzal si za ženu francouzsku, s kterou se potom vrátil, ano, do tehdejšího Rakouska-Uherska a měl s ní dvě děti, dívku a tedy chlapce a ta dívka pak dorostla, ta byla maminka Voskovcova. Takže Voskovcova babička byla francouzka. On mluvil francouzsky od dětství, protože v té rodině se mluvilo francouzsky taky a rusky.
A potom, když prostě vypukla svoboda, neboli samostatnost, svoboda vypukne málo kdy, samostatnost už častěji, tak začal chodit do toho gymnázia a tam jsme se sešli. My jsme byli veliký kamarádi a tam on studoval do kvarty, potom studoval v Dijonu, tam byl takový nějaký takový liceum, to bylo, že jo, Československo-francouzské přátelství a tak dále, a on tam studoval a tam dělal maturitu neboli bakaloria. 4 roky. Kdy mezi vámi propuklo jaksi to, čemu by se třeba mohlo říkat takový to duchovní pokrevenství, taková ta spřízněnost mysli a ducha? No tak my jsme spolu rostli, že ano. A už tenkrát, když jsme nemohli být spolu, on byl ve Francii a byl tady, a on tam byl celý rok vlastně až na ty letní prázdniny, no, tak jsme si psali, já jsem tady chodil do biografu, on tam, to bylo po válce už, tady byl nával, ten nával těch grotesek amerických a s tou nádhernou plejádou těch klaunů, že ano. Ty tě znáš, jo? No je. Maxenet a celá ta jeho plejáda a Karel Chaplin a tohle všechno, no tak to jsme, jak tenkrát se to sice neříkalo, ale my jsme to baštili. No a psali jsme si o tom, on psal mě, já jemu, no tak jsme si psali všelijaký takový nesmysly. Kreslili jsme si obrázky a všelijaký jsme si předkreslovali tiskopisy, které jsme pak zase rukou vyplňovali. No vyhráli jsme si, měl jsem to plnou almo. A není to někde ještě k vidění? Se nějak ztratilo. To je škoda. A byla to velká legrace. A pak jsme se sešli obyčejně, když přišel na prázdniny, ale nebylo to tak nějak, že by to bylo takový jako... Že by to ukazovalo tedy k té budoucnosti. No ne takový těsný přátelství, no. Že bychom bez sebe nedali ránu. To no se ani nepamatuji. My tak nějak jsme k sobě lnuli společným myšlením, i když jsme spolu nebyli už od dětství. Že jo? A potom to nějak začalo, když on udělal tu maturitu, to už jsme byli jako, měli za sebou ty 4 roky toho jeho částečného vyhnanství. A pak jsme študovali práva společně. Ovšem nedoštudovali, doufám. No, naštěstí. A já jsem měl dojem, že ty jsi študoval medicínu. Ne. Na to... Odkud tedy máš ty fantastické znalosti medicínské? No z nemocí, který mám. Ty všechny nemoce, co jsem celý život zažil, že jo? Tak co slyším, jak si ty doktoři říkají, abych to neslyšel já, tak z toho mě vznikla... Já bych například klidně mohl si otevřít malou, ovšem tajnou ordinaci krčního doktora. No, protože já jsem s tím krkem měl Vojtech živou obtíže, mandle velký, že jo, a tak dále. A pak, když jsem rád divadlo denně, ať jsem byl nastydlý nebo ne, překrvený, no, tak já jsem byl, chodil ve všech dílech světa, jsem musel občas i těm krčařům, tak já vyndám mandle tajně, komukoliv. A levně, komukoliv. A zvedneš taky, že jo? To, taky zvednu mandry. No a teď tedy k tomu setkání po maturitě. Já jsem slyšel ovšem, že ty jsi chodil do té Křemencové ulice do gymnázia, ale že jsi maturoval někde jinde. To mi bylo poraděno. S profesorským sborem. Já jsem... Ona ta tenkrát, tý době, ta křemencárna, jak se říkala, to byla tak... Něco podobné jako ve své době Austrálie, tak tam se dávali jaksi stres tu lidi, že jo. A my jsme tam měli tak dost, byli tam, ne bych řekl povolené mravy, ale spíš tak, bych řekl individualistické poměry tam vládly. Oni jsou tam tať prapodivní lidi taky, mezi jinýma Adolf Hofmeister a řada jiných. No já musel jsem přestoupit. No oni řekli, hejte se, když přestoupíte, pane, tak vás necháme projít. A když já jsem slyšel, tak... že to bylo něco s vyvrácenými vraty. To bylo taky, to byla jedna taková věc. No. Že potom tatínek zasahoval. A propos, když tedy říkám tatínek, já nikdy zajímavý nevím, nikdy jsme se na to nedostali v hovorech třeba, kdo byli tvoji rodiče, nebo čím byl tatínek třeba? Můj tatínek? No. Tak můj tatínek byl. Můj tatínek byl úředník mou první české vzájemné pojišťovny proti škodám z ohně, krupobytí, rozbití, skl, dožití, umrtí, Věna, Praha, spalená 76,
založeno 1827 ve třetím poschodí oddělení revize. A to měl na vizitkách napsaný? Ne, nebyl, ne, já tam... Mimochodem, tam je ouhoř v tom domě. V tom Co? Domě je ouhoř. Jak to ouhoř? Živý ouhoř, kterýho já pamatuju, když mě bylo 5 let, tatínek mě tam vodil se na něj dívat a ten ouhoř tam je. Lidi to nevěděli, by to lidi věděli, že v Praze žije ve spálené ulici dole v bazénu ouhoř, který mu je přes 50 let, tak čedok to bude prodávat. A ten žije ten Ten ouhoř, žije dál, ne? Ano, ten žije, ten tam v rouře. Je zakrmělej, no. To je fantastické. A kdo ho krmí, nebo jak? No tam ho krmil pan Aulík, který už dávno umřel a teď ho krmí ten jiný pán, s kterým jsem nedávno mluvil, já se chodím občas na něj dívat. Uh-huh. Protože to je živej tvor, který pamatuje mýho tatínka. Mně, když bylo 5-6 let, tak to byl malinký ouhoříček. Oni to tenkrát, to bylo všem, to vypadalo jináž ta budova než dnes. To byla čistá budova. To většina budov vypadala tenkrát jinak než dnes. Jo. No dnes by to byl přežitek, dneska to je tedy fantasticky zadělaná hraburdím, tedy budova. Je to teda pojišťovna, když to člověk vidí, tak se bojí jim svěřit nějaký peníze. A tam za tím haraburdím je stále ještě mramorovej, takový oválnej bazéniček, který je vyložený mozaikou. Ta mozaika měla ostrý hrany a oni tam dávali takový parádní ryby a ty bříška od ty hrany roztrhali a lekli. Tak tam dali písek a nějaký úředník kdysi přinesl takzvané monte, neboli malinkýho ohoříčka. No a ten tam byl, ona je tam tmá celý den většinou. A v noci samo sebou a rost a rost a ten mu dával žížaly. No a potom, aby ten měl nějaký kryt, tak mu tam dali takovou kus uřízli roury gumový. On vždycky do ní zalesa. Já se pamatuju, že tatínek si vyhrnul rukáv a tu manžetu naškrobenou otočil a tu rouru vzal do ruky a vysypal ho. A on tam tak jezdil zběsile, jeníček měl radost, leskal ručičkama a zas tam zales ten ouhoř. No, jeníček rost, tak tatínek umřel a ten ouhoř mu musel jenom tu rouru trošku zvětšit a je tam v ní dál. No tak kolik může mít, tak 45 až 40 deka, víc nemá. No, než je na svobodě, ne? Ale dávají mu tam žížaly a tak. A je to ouhoř, který si tam, co si asi moc nemyslí. Já myslím, že ouhoř si moc nemyslí, že ani neví, že nežije na svobodě. Hlavně, že má žížaly. No a ty jsi z Prahy? Já jsem z Prahy. To je tedy náramná asociace. Ty žížaly a ty jsi z Prahy. Ano, já jsem z Prahy žížala teda. Kdybys to chtěl. Ne, narodně se z Praze. Ano, na Smíchově. V soukromém bytě tenkrát nebyly tyhle. Ano. Tenkrát přišel fousatej doktor, umyl si ruce, hrc, prc a dítě bylo venku. To není jako... Já jsem se taky narodil v soukromém bytě. Taky, no, vidíš, a taky to jde, no. Maminka neměla na porodnici. Já to rozšířím, jo. A to je dobrý, to se hodí do toho. No je, do dotazníku. Na dotazníku. Matka chudák neměla ani na porodnici. Tak nemohla mít dvojčata, jak měla naplánováno. To se dá vždycky nějak vymluvit, že to není, jak to je naplánováno. No to prostě, jsem se narodil na Smíchově, no. Tatínek byl... Úředníkem. Si dlouhým titulem obrovským. Ne, on to není... Já vím, ale to je krásné. A ty jsi to někde uplatnil v nějaký hře, tenhle ten titul. Já to ale tatínek s ním bral legraci. Slyšel na jevišti. No, já to náhodou, to je jediný, co si pamatuju na spaměť ty doby. No, maminka byla taková, měla smysl pro humor, ona byla vlastenka, ona byla zakladatelka tady Malostranského Sokola, na tom si velmi dávala záležet a věřila novinám. Já jsem mi to vymlouval mnohokrát, už tehdy, a nedala si to vymluvit, až potom, když byla velká kampaň proti nám tehdy, a kdy taky psali oni, že ona neměla čas mě vychovávat, tak teprve začala říkat, ono si těm novinám nedá všecko věřit. No, konec konců částečně měla pravdu. Ale byli to lidi,
Byli to lidi veselí a nerozuměli si nějak. A tak myslím, že mohla být větší legrace, kdyby si byli víc rozuměli. Ale já měl oba rád. S tatínkem, tatínek měl velký smysl pro humor, ale maminka taky zase jiný. Ona neměla ráda, až ona si uměla dělat sama ze sebe legraci, ohromně. A neměla ráda, když si z ní jiný dělali legraci. No to hodně lidí nemá rádo, ale ona měla tu výhodu, že aspoň sama ze sebe si uměla dělat legraci. No a oni to nenesli, nebyli spokojeni tím, že já jsem nechal těch práv a dělal jsem tohle, ale taky proti tomu nebojovali, oni věděli, že by to nebylo nic platný, protože já jsem, a taky já jsem to taky neplánoval, já jsem to dělal, že mě to v té chvíli bavilo, já jsem si nepředstavoval, že zůstanu u divadla, já jsem myslel, že divadlo je mrtvá věc, všecko je film a film zabije divadlo a já jsem byl fanda. Na film ideál jsem měl být filmová hvězda, no to jsem nebyl sám. Takže já jsem nedělal divadlo, my jsme nedělali divadlo s Voskovcem jako program. My jsme měli velkou legraci, my jsme chodívali se svým kamarádům a měli jsme dialogy takový. Jeden z nich byl třeba, kupuju hrobku, prodávám hrobku, z toho jsme měli písničku. Dva páni říkali, že si kupují hrobku a ten jednomu za ní dával tolik a tolik a ten druhý říkal, to je moc. Já chci míň. A ten říkal, to je takový Dada. Tehdy se to jmenovalo Dada, dneska se to jmenuje Absurdní. Absurdní, ano. Čili vy jste, dejme tomu, první dialogy zkusili spolu dřív, než jste vlezli na jeviště. No všem, že jo, no to vlastně my jsme si na to jeviště přinesli sebou, že jo. Na tom jevišti to vzniklo taky nenaplánovaný. Já vím, to prý byla nějaký zádrhel vznikl na jevišti. No, tam se to všechno poroučilo, přetrhalo a spadlo a oni nás trčili před oponu a řekli něco, říkejte, my to zatím spravíme. No, tím to začalo. No, ale to jsem předběh. No a teď tedy k tomu setkání po maturitě. Tak Voskovec se pak vrátil, vy jste se setkali zase na té právnické fakultě. No, a tam jsme se nesetkali před právnickou. Před právnickou fakultou a mimo právnickou fakultou. A mimo právnickou. A za právnickou fakultou. Na právnické fakultě tedy málo kdy. Potom, když jsme hráli divadlo, tak jsme měli dokonce takový roboty, který jsme platili a ty nám tam chodili s těma indexama to testovat, jo. No to šlo tak daleko, že já jsem pak udělal první státnici, no tedy ne na poprvé, pochopitelně. Na poprvé jsem se přihlásil a nešel jsem tam. No, po druhý jsem se přihlásil a odložil jsem si to, ne? No a potom to odložený, to jsem propad. No pak mě maminka říkala, že jsem zbaběl. Já jsem mi říkal, hele, já to nechci dělat, mě to nebaví, já nejsem advokát, já nebudu dělat advokací a tohle. A já nechci být doktor, judr. A ona mě začala říkat, že jsem zbabělej, protože jsem měl neúspěch, já jsem byl tak dobrá. Já to udělám, ale když to udělám, tak to budu moc nechat. No a ona v domnění, že jako když to udělám, že to nenechám, řekla, ano, platí. No tak já jsem si na to sedl. On to konec konců žádnej zázrak není, že jo. Ještě dodnes si pamatuju takové věci, které jsem v životě nepotřeboval, jako lex rodia de jactu, servitus itineris. Ačkoliv servitus itineris to potřebuju, to je takzvaná služebnost cesty a to zrovna tam ve Velhrticích mám ve smlouvě. Je. Tak to je jediný. Ale servitus pecoris tolendi a takový blbost nikdy nepotřeboval. Takže ty bys si kromě té malé kršní ordinace mohl tak ještě otevřít malou třeba poradnu advokátní s těma hlasnostmi. To snad může dneska každý, ne? To já nevím. Ne, že bys mohl tak snad dnes nemusíš studovat. Ve volných večerech rozvádět třeba. Co? Rozvádět třeba. No. Já nemyslím téze, ale lidi. Ale no tak na no, to vůbec, to, já to bych ne? ani nedělal. Dobře, já jsem jenom tak, když máš tu státnici. No ne, já vím, ty jsi to myslel. Aby to neleželo ladem. Kdybych náhodou neměl co dělat, že bych si mohl nějaký ten groš přivydělat. Tu rozvést, tu ano, někoho tu svést. Tu zase kopulovat. Ano. No prostě, kde jsem to přestal? Za tou právnickou fakultou ano, jsme přestali ano. Právě. No. A tak jsme se scházeli, to jsem tady s touhle dámou, co tamhle sedí a pozoruje nás, chodil.
se jmenovala slečna Houskova, z toho já chodím. Houskova? Houskova. To mi připomíná jednu figuru. Ano. Z Vespoketky. Ano. To je proto, prosím? Ano. To byl výraz už tehdy citů? Ano. A ta? A ten druhý se jmenoval Publius Ruka. Ano. Protože chodil s dámou, která byla francouzská, jmenovala se Men. Aha, Ruka. Ruka. A to už Shakespeare dával taky, přece u něj, no, v Hamletu. Shakespeare od nás hodně převzal. Že jo, já jsem to sledoval, já jsem tuhle četl Shakespeare a já tam našel tolik společných věcí. Od nás, je? Ano, ano, ano. Já to kvůli tomu nečtu. Vám přece... Mě to je známý, rozumím. U něj se utopila v hrabství nějaká dívka. Jo. A Hamletovo jméno převzal od někud z jeho hrabství. Jo, no, a ta Ofelie to... Ta Ofelie, tam se utopila dívka. Ta jak plavala, tak potom taková už to. A. Tak to on tam měl, to bylo taky ze života přímo. Čili už jsme vlastně u té Vespoketky přes... No vlastně ještě ne. Tedy přes tvou paní z desetice. No, dopad. Ještě ne? To už my jsme byli se Zdeničkou starší milenci, když jsme dělali... Vespoketrevy. My jsme se sešli kdy, no to je v 24. no 25. roce a ta byla 27. Ta byla 27. No. Dobro. No, já bych do toho zasáhl takovou pracovní poznámkou. Den se nachýlil a ono... V Bibli bývá napsáno, čas se naplnil. Čas se naplnil, ano. A já budu muset kvačit do divadla. Takže bychom to pro dnešek přerušili a... Znáš, prosím tě, imperativ od slovesa kvačit? Kvač. Tak kvač. Tak dobrý den, můžu přisednout? Ano. No, nebolí zoubek? Ale, zoubek když se bavím, tak nebolí. Tak správně, tak se bavme. Tak o čem začneme dneska? Já bych si zatím nalil trošku vína a začneme. Já bych navázal tím třeba, že venku prší. No to když to budou vysílat, nebude pršet. Aha, to je pravda. Vidíš, jak to je klamný, jak ten realismus. No. To je klamný. Tak já řeknu, že je venku střídavě oblačno. To může, to je vždycky. Ať si to posluchač přebere. Ano, střídavě oblačno. Se sklonem? Se sklonem ano. K zatažení. Ale že nad Skandináví se jasný. Ano. No tak, kdybyste dovolil, já bych se chtěl vrátit k jedné takové věci, jak jsme tady mluvili o tvých rodičích, kdybys mohl tuhle otázku trošku rozvinout. Ej, ty mý rodiče neměli takový, jak bych to řekl, neopsali takový kruh co do zajímavosti, jako ta rodina toho Voskovce, že jo. A s tou rodinou toho Voskovce taky jsou spojený Fričové, tedy ten klan Fričů, těch toho revolucionáře a pak těch Sklářů. A to jde až po Martina Friče, nebo to není ta rodina? No, Martin Frič patří do toho taky klanu. Ano? Ano, ano, ano. No a potom jsou ty Kavalírovi, ty Sklárny, že jo, tam. A to Sázavský údolí, protože tam si ten malíř český, ten Soběslav Pinkas, postavil chalupu. On totiž byl velký Čech a tady byla asi v 80. letech národopisná výstava někde v Kinského zahradě, kde byly postaveny české chaty a byly takový ty modely těch stuhlejch chodů, co mají na sobě takový ty skutečný kostýmy, co když tam jsou delší dobu, tak v těch faldech mají prach. Je to takový, mně se potom někdy zdá takový trošku příjemně... Je to panoptikální. Ano, ano. A příjemně příšerný. Ano, ano. A on si jednu, pak když se to rušilo, tak si jednu takovou tu chalupu koupil, rozmontovali to, nechal to odvést na Sázavu. Sázava Buda, tam co je Čertova brázda. Protože v tom kraji starý pan Vaxman, otec tatínka Voskovcovýho. Tedy dědeček Voskovců. Dědeček Voskovců byl lékař. Lékař Lidumil, který jezdíval po tam těch vesnicích na koni. A měl, já nevím, řadu synů, asi 8. A z toho byl taky ten doktor, ty dva zubaři Vaxmanové. Jestli víš, když pamatuješ v Praze ten Alois Vaxman. Zubařů pamatuju moc, ale žádný Vaxman. No a pak ten malíř Vaxman, maloval takový břízy a u nich takovou nahou slečnu. Prostě to byl jeho kraj, že jo? Zřejmě kvůli tomu nějak se musela asi seznámit dcera tohohle z toho Pinkase s tím mladým Vaxmanem, že jo? A on ten Pinkas si tam nechal dát dohromady tu chalupu, ale protože žil ve Francii a měl ženu francouzsku,
tak si ještě zdokonalil, že si ji rozšířil a přidal k tomu takový francouzský prvky, takovou francouzskou příjemnost, jako třeba, že si tam udělal v kuchyni takový vysutej krb, kde se dá grilovat, jak je to ve Francii zvykem. No prostě udělal z toho moc pěknou prostředí. Věc. A kdysi dávno vyšší paměti babičky Kavalírovi. A tam nějak se o tom taky píše, ví. To byla z toho údolí, toho ty Sázavy. No, naše rodina byla jiného druhu, tako nebyla taková, tak jak bych řekl, tak všeobsáhla. Ty maminčiny strany, tam byla jedna babička, to je za všecky drobný. To je to, co měla tu poselkyni? To měla tu postupu. Babička Choděrová, to byla moudrá ženská. Ono by dneska byla asi 2900 nebo kolik. No přes 100 let by musela být. Ona byla před průšákama schovaná v 660. pod sudem, nahoře, na tom, na aby ji neublížili tedy sexuálně. Že? No, tam ji schovávali. No tak by to je 100 let zrovna, co se tyhle ano, dívky schovávali. Co se to hnalo pod sudy. Zemí. Jo. A tam měla takovou zvláštní moudrost a humor. Takový vejšplech, ty obrovský. Ona byla už velice stará a jednou přišla ke mně do divadla několikrát a ona neslyšela dobře. Ale protože celý svůj život vedla nějaký podnik, protože si měli pronajatou hospodu, já mám, z toho vidí, že mám špatný kádrový posudek vlastně. Oni měli taky pronajatou tady černý pivovar, ne, tomášský pivovar. A můj dědeček, ten se o to nestaral. Můj dědeček, ten, tedy její muž, to byl člověk, který jako žil pro pravdu, jo. On si pronajal hospodu, tam bylo špatný pivo, ne? No tak on si posílal svého vrchního čišníka se žbánem do ty druhé hospody, kde měli dobrý pivo, k tomu stolu, kde seděl se štamkastama. Mamičku mohl trefit šlak, protože říkala, ty si děláš hezkou reklamu. On říkal, ale to naše pivo není k pití. Přeci nechceš kvůli reklamě, abych pil špatný pivo. A on dělal taky takové věci, že třeba, když měli na Zbraslavi, když byli mladý, nějakou hospodu, tak on měl vycvičenýho toho krahulíka, ne? Ten krahulík, babička, když přišli hosti a babička dělala, natloukala vídeňský žizek, ten krahulík to slyšel na větvi, tak přijít oknem, popad do spáru řízek a ulít. A babička ho jednou také nalákala, zavřela v okna, teď ho po něm házela paličkou, že ho zabít. Dědeček to zakázal. A řekl to ne tedy, takového krahulíka nikdo nemá, tak to radši ať se žije ještě jeden řízek. Tak ona ho pak dala nějakému hajnému do dobříše a krahulík se namích a z dobříša střílí zpátky na ten řízek. To by měli slyšet vědci, protože tomu se říká podmíněné reflexy. Ano. A no tak já mám z téhle strany spíš takový směšný historik. Já vím, že si mě třeba tuhle babičku vždycky uváděl jako důkaz, že i u nás tedy je dostatek materiálu k absurdním povídkám. Já vím, že jsem ti jednou říkal nad knížkou James Tarbra, toho Američana, že u nás se tento humor v životě nevyskytuje. Ty jsi mi tenkrát právě o této babičce vyprávěl, říkal, vyskytuje, ale nikdo ho neumí popsat a vidět. A no ano, babička přeci už ve vysokém věku vydala na Žižkově, že Rotínově ulici, tak měla takovou pomocnici v domácnosti, který ona říkala baba poslice. Aha, poslice, já říkal poselkyně. Poslice. Baba poslice. Ano. A to byla opravdu taková baba jak kulový blesk. A ovšem, vždycky, když ji potřebovala, ona ji chtěla jenom, když ji potřebovala, ona nechtěla, aby byla u ní celý den. A ona, ta baba poslice, taky ne, tak jak to udělat? Ona neměla telefon, ani babička, ani baba poslice. No tak babička komunikovala tím způsobem, když ji potřebovala, takže otevřela okno, z toho okna vyndala portviš a na konci toho portviše měla přibitej hadr.
Takhle prapor, je, prapor. No ne jako si, prapor, já vím, jen ale tak, tedy ale jako za roh, jo, signální jen, takový. Takový. A vystrčilo to ven a žižkovští občané chodili a viděli, a paní, paní Chodirová schání babu poslici. Tak když ji někdo někde viděl, tak řekl, paní Chodirová chce s váma načeš. Baba poslice zazvonila, babička otevřela, poslice šla rovnou k oknu, vyndala prapor, řekla, co si přejou. Jo. Tak tohle byly její takový, ona byla velmi praktická. Ona, jak jsem potom začal, mi přišla k nám do divadla, už byla hodně stará, protože právě, že ona byla zvyklá na vedení podniku, tak já si jí tam, babičko, jak pak se ti to líbilo, to představení? A ona říká, ale Jeníčku, tak jsem to pozorovala, to vás musí stát hodně draho, to představení, aspoň 7 000 denně. Já mám, babičko, 8. No vidíš, já to tak odhadovala. Ale jak to ta baba odhádla, já nevím. No, to je podivný, protože... Rozumím, nápady, činži, orkestr a tohle. Ona měla prostě takový šestý smysl na tyhle věci. No, kdyby ho bývala neměla, tak protože dědeček ho zřejmě neměl, ano, tak někdo ho v té rodině nakonec musel mít. No. Ano, to v každé rodině musí aspoň jeden člověk mít šestý smysl. Ano, u vás je to tvoje paní, já to znám. U nás je to někdy moje žena, většinou ten pes sama. Někdo to musí mít, to je pravda. No, a tak tohle je ten, jak se tomu říká, to je ten, to pozadí. To zázemí. No, to zázemí, strašně nerad slyším to slovo zázemí. To já vím, to je to vojenský, ano, to je vojenský termín, takový jo, neblahý jo. Vlastně. Zázemí, já si vždycky zázemí představuju, pošlapaný, zničený, jak se ta fronta pohybuje, jo. Ano, couvá sem a tam. Tak já to zázemí nerad slyším. Ano. To pozadí, když se dá říct pozadí. Pozadí, ano, dá. On je moc věcí, který se dají říct. Jinak. Jinak. Například ono se dá říct, že lidi zajímá vydělat si něco, ano. Nebo lidi zajímá mít nějaký zisk. Ale protože to jsou starý český slova, tak proč bychom říkali, když se dá daleko jednoduše říct, že lidi by měli být materiálně zainteresováni. Ano. Správně. No tak to je v duchu doby. No. Tak to jsme se dostali kam? No, dostali jsme se na pořád ještě tedy k době těsně před West Pocketkou. To je k tomu, ano. K Ouhoři v Rouře, no. A k tomu, že ty jsi napsal povídku, která se jmenovala... Ano, ano, ano. Muž, který hledá, muž, sbírá který... tváře rozuřených. Fotografie rozuřených. No, tak to bylo tak, já jsem byl tenkrát pod vlivem, hrozně se mě líbil Chesterton. Chesterton to byl ten anglický spisovatel, takový ten katolický obraz v zrcadle toho bezbožného, ale původně tedy evangelického, Bernarda Shaw, že jo? Ano, já jsem četl jejich polemiku a to bylo nádherné. No jo, to jsou slavný polemiky. A byl obrovský chytrý člověk a to je ten, co vymyslel Father Brown. Otce Browna, no. A řadu jiných věcí taky. Tenkrát tady vyšel ten otec Brown, a myslím, že to vydal Václav Petr. Václav Petr, který byl tenkrát mladý hoch, který se proslavil tím, že začal vydávat Walkera, že jo. A myslím, nejsem si ale jistý, jestli to bylo. Jmenovalo se to, myslím, Klub podivných živností. Ano. No, mi se to strašně líbilo. Pod vlivem toho, protože jsem byl moc mladý a takový epigónek, jsem napsal tu povídku Muž, který sbíral fotografie rozuřených. No, chodil jsem s tím z redakce, do nedělních příloh. No, vždycky jsem si koupil ty noviny a hledal, byl jsem těsně zklamaný. Najednou jsem udělal tu státnici. A řekl jsem mamince, tak tady to máš, maminko, já ti koupím novej klobouk, abys to mohla za to dát. Tady máš ten diplom, já se tím poroučím fakultě. Ale zapsaný jsem naštěstí zůstal. A jeli jsme nějak s Voskovcem do tyhle chalupy na Sázavu. Protože jsme si řekli, že bychom napsali nějakou věc. Jak k tomu došlo, nevím, myslím, že Fencl dokonce tenkrát psal v novinách. Fencl měl arénu a tam hrál takový hry podle vzoru
pařížských muzikálů nebo revy. Oni to dělali tenkrát jednoduše. Oni jeli na týden do Paříže, koupili se na týden první řadu a teď to všechno psali, obkreslili a pak to dělali tady autorský práva. To bylo tenkrát nějak na zadrmo. No, to už asi mu nějak nešlo, četl jsem v novinách takovou zprávičku, že by udělal soutěž, že by hrál nějakou českou revy. A mě tak napadlo, že by se mu to jako mohli nabídnout, nebo co. A mluvil jsem potom s Voskovcem a měli jsme tu písničku Kupuju hrobku, prodávám hrobku. Kupuju levně, prodávám levně, není tady času na smlouvání, hrobka stojí přímo pod estrání, zde je ta hrobka ku prodání. Ku prodání však je koupení, určitě tahle ta hrobka není, proč? A tak to šlo dál, že jo. A my jsme si řekli, hele, když napíšeme něco před tu písničku a něco za tu písničku, tak máme revy. No, tak já znám jednoho, ten tady sedí přede mnou, ten si to taky tak představoval kdysi dávno, než jsme přišli na to, že se to tak nedá dělat. Nedá, ano. No a jeli jsme tam do ty Sázavy a řekli jsme si, že napíšeme tuhle revy, on napíše knížku, která měla svý jméno, já už nevím přesně kterou, a já napíšu knížku za týden. Proč? No je, tehdy týden. Jo, koupili jsme si salám, rum a chleba. Zatopili jsme si, a bylo vedro. Dali jsme si na zem ty slamníky, pač, aby jsme měli kde pořádně spát, pak jsme vytápili než jeden pokoj. A že jako než začneme psát, že se musíme posilnit. A dali jsme si na těch kamnech, rozkrajili ten salám. Ha. Začali jsme si ho opejkat a on pustil ten špek, že jo, začal se tam připravovat. Do toho jsme rozkrájili chleba. A on se nám ten chleba začal osmažovat a my jsme tomu začali říkat, že to jsou karbonky, protože on byl připraven jako uhlí. Karbonky ve vlastní šťávě. A to jsme jedli a zapíli jsme to rumem, tou flaškou. No, měli jsme ukrutnou srandu, ale ukrutnou. Ale nic jsme nenapsali. Tak jsme si šli do jeden koupit zase salám, chleba a rum. A zase jsme nic nenapsali. A pak on musel někam jet, myslím do Kutné Hory za někým, ale na den jenom. A říká, hele, ty to tady uklid a zatím napiš půlku, jo? No tak se pak vrátil a my jsme tam vůbec nic nenapsali, než jsme si jako udělali takovou úvahu. A psali jsme po kavárnách potom. Co ty si dělal mezi tím, když já dělal tohle? Kdy? No v té době, tak já bych věděl, ty tady vyslycháš, co já dělal. Aha. A nikdo neví, co jsi dělal ty, nebyl jsi zavřený. To jeste, moment, to jsem skončil úspěšně obecnou školu. A dostal jsem stipendium města Plzně na vstup do reálné školy. Ne. Já jsem byl nejlepším žákem svého obvodu v 5. třídě obecny. Ty jsi byl Batole. Batole. Ježišmarja. No ale pak se to rychle vyrovnalo, protože už ve 13. jsem vás znal a fandil vám, takže ono to šlo potom obrovsky rychle. No. Ten můj růst a ta vaše obrovská popularita. A ta naše, popularita. Ta rozsévání zkázy. Ano, tak asi, že už mládež byla zasahována i v daleké Plzni. Ano, to v té době jeden pán, který chodil do Daliborky hrát mariáš a měl pleš a tu si vyksoval, aby byla černá a nebyla vidět, snad se aeroplánu, protože jináč to bylo vidět, že má na vyksovanou pleš. Ten hrál dobře mariáš, ten vždycky říkal, když jsem přišel, já tam chodil, jsem byl kavárenské dítě. Říkal, no, už je tady zase ta saxofonová generace. A je starý mají vždycky nádherný nepochopení pro mladý, že jo? Proto s tím já nejvíc bojuju. Proto teďka jsem si už nechal stát vlasy jako Beatle, krk si nemeju, abych se od těch máníček nerozlišoval. Teď si koupím paruku, rozšmajdaný boty, takový usmrkaný černý kalhoty a černou vestu koženou a postavím se na roh a budu mladý. No já myslím, že líp to nemůže pro dnešek skončit. Mohl bych přijít zítra na pokračování? No klidně, sama jo. Sebou. Sama. Takže v tutéž hodinu zítra tady, nashledanou. Ano, nashledanou. To teď
Tak kde jsme přestali včera? No, my jsme přestali na té Sázavě. Jo, jo. Ty si vyprávěl, jak jste si uvařili to jídlo, jak jste měli ten rum a jak potom Voskovec odejel a řekl ti, zatím napiš jednu půlku, že pak to nějak dopíšete. A no ty jsi tam zůstal sám. No to jsme nedopsali pochopitelně, že jsme potom jeli do Prahy. Moment, právě přinesla tvoje paní česnekovej sír. Ježišmarja, to vypadá. To je česnekovej sír? Ano, z Vídně nám poslali. Jo, výborně. To je francouzský sejra s česnekem. Kluci, dejte si, to je výborná. To si dáme, že? A všem nebude to cítit v tom rozhlase, nebude. Z nás. To je právě škoda. Že by posluchači inhalovali, jsem ano, si myslel. Ano, to je česnek. U rádia, ano. No, tak jsme to psali po těch kavárnách, že jo. No, tenkrát se tak žilo po kavárnách. Myslím, intelektuálně. To člověk věděl, kam kdo chodí, když potřeba mluvit s Nezvalem, tak šel do určitý kavárny a... Potřeba mluvit s Tajgem a s Horou a se Seifertem. A každý jsme měli takovou nějakou, to byly takový jako kluby nebo co. Dnešní kavána, já jsem se tak někdy šel podívat, no to je málo, když se dopojat. To je taková sbírka, kdyby to člověk chce čet, jak jsou ty lidi starý, tak je to 18 tisíc let, nebo já nevím, 250. Ano, co kavárna, to katedrála vlastně. Ano, když to tenkrát se jaksi v těch kavárnách žilo intelektuálně. Byli tam hoši, kteří psali. No my jsme tam taky psali. No a tak se tam scházel taky devět. Teď nebo to, jakým způsobem jste hledali spojení té písničky hrobkový s tou povídkou, o které si říkal, že byla muž, který sbíral fotografie rozhořených. No to tak nějak vzniklo samo. Já bych tě teďka mluvil o tom, jak jsme chodívali do těch kaváren, do toho tam devět silů, jak Voskovce vykopali z devět silů. Za filmovou roli. Ano, za protože filmovou... tehdy ještě nevěděli, že film je ze všech umění pro nás nejdůležitější. No pochopitelně, pochopitelitery, jak říkají staří Zímané. Tenkrát se nevědělo moc věcí, které se vidí dneska. Protože byla ta doba nevědomá, musíme jim mnoho odpustit. No a Voskovce vykopali tenkrát z toho. Devět silů proto, protože... Ale ne doslovně, tedy spíš by řekl, no, že... Jo, to... Ano, mu pokynuli tedy. No, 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 tak jak si, myslím, že ho tedy vyčlenili, nebo něco takového. A DSK slovo, ano, vyčlení DSK slovo. Ano, protože on hrál v roli toho... Ríši. Ríši. Ríša. Ríša. Později to hrál Svatopluk Beneš, ale toho za to vodníku nevyčlenili. Ne, to bylo předtím. On musel hrát tu roli. Až režisér Anton ho někde objevil, potkal ho, nabídl mu tu roli a zaplatil mu fantastický peníze, 6 000 za hlavní roli. No ale on to musel dělat, protože on byl zamilovaný. On byl zamilovaný, ukrutně zamilovaný. Do jedné dívky, která se právě jmenovala Men. Men, neboli Ruka. Ruka. Šimonka. Simon Men. Je viděl jenom jednou z dálky. Byla to moc krásná holka. No a on se s ní pak sešel za ty peníze, že jo. Někde v Rapallo. V Itálii. A tak si myslím, že to patří do těch nejlepších vzpomínek jeho života. Ona pak odjela do Indočíny, tenkrát, nyní je to Vietnam. To bylo dost tragický pro něj. On jim měl moc rád a nemohl se s tím smířit. A potom si vzali její sestru, no a potom to jelo dál a teď, jak se to řekne, tak tedy osud se rozvíjel, že ano. Ano. Ale to tam, ono to do toho nějak patří. No to, taková láska, to už stojí za vyčlenění tedy. No jo, pak ne, no to je obyčejně jednou v životě, že jo. Obyčejně, když je člověk mladý, a nebo pak, když už je moc starý, tak pak muskej se taky možná zamiluje. Ježišmarja, tak zblbne strašně, že je k smíchu každému, jenom ne sobě. Já bych spíš, padlo už to jméno Ruka, tedy La Main. No. A ještě tady padlo to jméno Houska, tedy ta druhá. No to druhá. Je ta slečna no. Housková, co tady bychom teď... právě dávala ten... Chleba s tím ano, sejrem. No, a protože to je už nejen vzácný tedy, pardon, nejen to pohostinství, ale vůbec to, že taková léta tedy někdo s někým žije. Já myslím, že je to vzácno, že je to krásný, že by se je. O tom mělo taky mluvit, protože já myslím, že literatura se příliš zabývá tedy nepodařenýma svazkama no. A že tohle považuji za svazek velmi podařený a že by stál tedy
Chceš-li za trochu vyznání? Stane málo kdy, no tak my jsme spolu. Já nevím, mně to připadá, já nevím, jestli jí, ale mně to připadá od nepaměti, že jo. Já vím, že my jsme se sešli, když jí bylo 18 a mě 19. No a dneska mě je 61 a jí bude 60. Tak mezi, já nejsem matematik, tak to si dá snadno vypočítat, že jo. Dá, no mít papíra trošku, tak to spočítáme. Chápete, pane, ano. Chápete, pane spoluklaune, že takové manželství to není nějaká betonová stráda. Přijdou úseky, které jsou, jak v Československu. Znám, však jezdím na Zbraslav. Ano. No tak právě, no to je ten celý kumšt a celý ten vtip, že u manželství, že když ty dva lidi si nějak rozumějí, mají se rádi a dovedou si ho odpustit, tak se můžou taky prát. A zaplať pánbu, že se mě to povedlo. A s vámi mluvím za sebe, nemůžu mluvit za ní, ona to náhodou není teď zrovna. A zaplať pánbu, že se to povedlo, protože člověk nemá dva životy a že to jednou za život povede takhle dlouho, tak může být člověk jenom tedy děkovat tak pánu Bohu, prosím, když někdo věří na pána Boha. No a když někdo nevěří na pána Boha, tak taky pánu Bohu. A děkuje například. Komu jinému se dá děkovat. A nebo příslušným místům tedy každého kterého. Voskovec paštoroval v té Francii a pak byl členem takového spolku těch bývalých studujících na francouzských liceích v Dijoně. Já nevím, jakou funkci tam zastával, ale vím, že tam takový výbor, který se stará o zábavu, ne? Ano, to bývá. Že jo. Například u baráčníků se tahle funkce jmenuje švandymistr. Tak on byl takový švandymistr, že ano. Dneska bychom řekli... Kulturní referent. Ano, kulturní referent. By měl být švandymistr. Ano. On je ovšem švandymistr většinou. No, a tak by byl švandymistr tohodle. Ano. A... Tam se jaksi objevil takový trend, jak dneska říká. Jo, to je krát, to vzniklo nějak, a já to čtu pořád všude, trend. No totiž, to nám ukradli původně Angličani. Aha. To je to anglické slovo trend. Uh-huh. A trend znamená, proud, to může znamenat takový duchovní proud, nebo to může taky znamenat takový směr. Ano. Trend, no Angličani nám to ukradli. Tak jsme si to vzali vlastně zase zpátky. Si to vzali do svého jazyka, my jsme jim to teď vzali zpátky a říkáme to mi jako trend. To trošku špatně vyslovujeme, ale to je jejich vina, ne naše, že ano. Čili, tedy, jak jsem k tomu trendu přišel, no? No, spolkni ten sejra. O sejra nejde, o hlavu. Já nemůžu vyplivnout tu myšlenku, naopak se pak sejra spolku snadno. Ty jsi mluvil, že? Moment. Nějaký trend, že jsme se k tomu trendu, ty jsi mě to máš toho, že mě přerušuje. Teď jsem právě nepřerušoval, teď jsem se jíra. O tom, že on byl tím švandymistrem a že ten trend toho spolku... Jo, tak řekněme, že to tak bylo, jo? Jo, dejme tomu. No prostě se jednalo o to udělat nějakou veselici. Uh-huh. A Voskovec jako přišel na to, že bychom mohli tuhle hru, kterou píšeme, tu West Pocket Revue, to se jmenovalo West Pocket Revue, kapesní revy. Oni to píšou s dvojitým V. Což by bylo West Pocket Revue, neboli revize západní kapsy. Ano. Zatímco West Pocket Revue znamená... Kapsičkou vesy, ne? No, prosím, kapesní jako revy. A to bylo proto, protože v té době se prodával West Pocket Kodak. Uh-huh, uh-huh. Ano. Neboli ten malej Kodak, kapesní Kodak. Tak my jsme napsali tu West Pocket Revue a on si řekl, že bychom to mohli v rámci a pod hlavičkou toho spolku udělat, což jsme učinili. No. To bylo amatérské představení. Takže to vzniklo vlastně, bych řekl, nedivadelně a nehereckým. Nehereckým a nedivadelně. No a tak jsme to začali hrát. Ovšem začali hrát, totiž to bylo míněné jako jedno představení. Tady v besedě, na malé straně, v umělecké besedě. Bylo to 19. dubna 1927, což je... Teď to bylo právě 39 let. Zdeníčka Housková, tehdy ještě,
Jako dívka, s kterou jsem chodil, tak jednak šila. Šila kostýmy. Jak to bylo? To byla nějaká příbuzná nebo nějaká známá od Saši Machova. Ta nám půjčila dílnu. No, koupili jsme za pár grejcerů takový materiály. A měli jsme po starým panu Voskovcovi dvě uniformy. Starý pan Voskovec, jak jsem říkal, že ano. Kapelník? Byl bývalý kapelník v tom... V Petrogradě? No, nedaleko Petrogradu a měl uniformy. Nádherný, takový kvalitní. Jedna byla taková černá, takový jako kajzerok až po kolena. Dlouhá, se zlatýma knoflíkama. A jedna byla ta letní, bílá. Mm-hmm. No tak my jsme byli tenkrát oba tenký, totiž Voskovec byl tenčí vždycky než já jsem byl poměrně tenký. A oblíkli jsme to. A u filmu byl jakýsi parukář, který se jmenal Kobík. Kobík. On byl předtím v Německu. A to byl mistr parukář, tenkrát. Já mluvím o průkopnických dobách. Dneska se to zdá všechno strašně snadný udělat paruku. Tenkrát to je pes, co štěká. My nemyslí lidi, že jsem krpám. To já. Mě to připomnělo jednu mou roli v Národním divadle. Jo, ještě. Tam se štěká. Ne, dost psů jsem tam hrál. No prostě, ten... Kobík? Ten Kobík. On byl v Německu, kde film byl dál než u nás, že jo, pak přijel jsem. A jeho vyučenec je Hrdlička. Aha, Gustav Hrdlička. Gustav Hrdlička, ano. A Voskovec se zná, protože předtím filmoval. On to nebyl jenom ten jeden film, on se dělal hrozný filmy, které ani nevyšly, jako Katinka z Váčného trhu a Ve spárech upír. A to Ve spárech upíra se nedodělalo nikdy. No, a on je znal, říkal, víš, oni nám udělají paruky. No tak ten Kobík pochopitelně. Říkal, tady jsou dva mladí kluci a chtějí paruky. A měl tam nějaký rokokový paruky, takový ty tady s těma na straně. Loknama. S těma loknama. Tak je vzal, rozčesal. To ještě byly paruky, které se nelepily, ty měly čela. Jo, takový ty starý paruky, co měly to čelo, co se zalíčilo. Zalíčovalo. Káčkem. Ano. Leichnerka. Ano, Leichnerka. A ovšem i to bílým, protože my jsme byli bílí. Ano. A on je rozčesal. No, my jsme si dali na Žižku. A byli jsme takový, měli jsme takový obrovský, kudrnatý, veliký bílý hlavy. Nabílili jsme se, protože jsme chtěli být klauni. Ano. No a Voskovec si udělal takový srdíčko tady na piskách a tak se jako vybarvil okolo očí. On byl totiž moc hezký. No já jsem tenkrát nebyl hezký, já jsem teprve teď hezký. Ano, to je právě to štěstí, že někdo roste do krásy. Ano, já jsem vyrost do krásy. A no, já jsem si jako tu široký ústa, ano. Že jo, červený. A jsem si ty očička, který jsem vždycky měl taky dost... Dostry, jak si... Schovaný. No schovaný a vůbec. Když jsem ještě chodil do školy, tak mě jednou kluci zavedli na Vinohrady. Říkali, tam máš krásný portrét. No a já byl bezvědavá. Jsem s nima šel pěšky až na Vinohrady k jednomu řezníkovi. A ten měl za výkladem vepřovou hlavu. A tam v těch očičkách toho mrtvého vepře měl ještě v těch koutkách zastrčený řebíček. A oni říkali, vidíš, tady seš. Já jsem byl bez pak z těch Vinohrad, museli zpátky pěšky do Davise jsem bydlel. No tak, a jeden hoch takový, to byl jiná historie, to byl profesionální zloděj, ale moc dobrý kamarád můj. Ten vždycky říkal, Honzo, ty máš oči, jako když se pichne do horkýho knedlíku. No tak já jsem tak si tyhle oči velice podlíčil, aby prostě ty druhý řady viděli, že taky něčím koukám, ne? No vzali jsme si ty uniformy, to byl náš kostým a pod tím jsme pak měli takový proužkovaný trička, který se tenkrát běžně dostali. Pak jsem si musel nechat tkát speciálně. Jak se poměry zlepšily a měli jsme takový bílý kalhoty, který Zdenička šila, ale z takový látečky, že jo, že když
to nebylo trošku naškrobený, tak to bylo strašlivý. Tak, no bylo to laciný všechno. A teďka my jsme si dělali výpravu sami. Nejenom navrhovali, ale i to řemeslný. A to je malinký jeviště tam. Tady. Já jsem tam hrál. No to je tady vedle paradoku ode mě. Když jde okolo, tak mám vždycky takový nostalgickou křeč u srdce. A nemáte někdo cigaretu, jo, tady? Já jsem nekuřák. No prostě jsme to začali. Děkuju. Tak jsme to zkoušeli tamhle ve sklepě. To nebyl sklep. Jak je kavárna West End. Já nevím, jmenuji se to ještě West End. Ne, to jsem ještě ani neslyšel tohle. No proti tehdejšímu Švandovu divadlu. Aha. Nyní divadlu Zdeňka Nedlýho. Byla taková kavárna. To nevím. Ta kavárna se jmenovala West End. Aha. Ne. Což je nějaká takový na... To tam určitě není. Určitě není. Ne. Tam je tank vedle. Ano, ano. No tak tam na tom rohu byla kavárna. A tam dole, pod tou kavárnou byly takové místnosti, který kavárník považoval, že mu přinesou ten hlavní obchod a zřejmě byly prázdný. A tam jsme zkoušeli. A my jsme mezi tím dělali výpravu, tu jsme si nakreslili a vymysleli. Nechali jsme si udělat u Truhláře paravan. Normální paravan, že? Takový rám na paravan. Španělskou stěnu. Já nevím, jak se... No jo, asi jo. No, to jsou takový rámy na kloubech, ne i na pantech. 3 nebo 4 a ty se dají různě skládat a tak. Na to jsme měli háčky. A na to jsme zavěšovali papíry, na kterou jsme si ručně namalovali, co jsme chtěli. Například Eiffelovu věž představovali... Štafle? No, to byla štafle za tím paravánem. A ta Paříž byla předtím namalovaná od nás, našimi vlastníma ručičkama. Různý ty prvky pařížský, že jo. A tímhle způsobem jsme to dělali a mimo to ještě jsme to zavěšovali různě a tak. To všecko jsme, to je taky jasně na těch fotografiích, dnes vidím ten rukopis toho kreslení Voskovcovýho a mýho. A dělali jsme to v jednom bytě u jednoho kamaráda, to, který tam hrál, Hýčena, jsme mu říkali, tady někde to bylo, jak se jde do Nuslí. Já se pamatuju, že tam jeho rodiče měli byt a nějak malovali a nebyli v Praze. A my jsme v tom poloprázdném bytě to tam malovali. A když jsme to všechno udělali, tak jsme si někde vypůjčili dvoukolový vozejk. Naložili jsme tam ten dvoukolový vozejk a když jsme to tlačili s Voskovcem do toho kopce na Vinohrady a dolů. No a jeli jsme na tu malou stranu a přijeli jsme k Národnímu divadlu. Tam byl ukrutný vítr, jako bývá vždycky. A teď to toho obořil a on nám to všechno sebral. A on nám naše vespoke, které by lítala po Národní třídě a po mostě, a my to honili. Ale my jsme měli ukrutnou legraci přitom. Jsme to zase naložili zpátky a tam jsme to dovezli. A tímhle způsobem jsme, jak si to začínali realizovat. No a u Paláska a Krause, to byla taková tiskárna tadyhle, na tom náměstí Cenová radnice, zašli jsme tam a zjistili jsme, že oni mají někde zahrabaný dřevěný typy písmen z roku 1860 nebo tak. A to jsou ty písmena, které dneska přišly velmi do módy. Pomocí western, pomocí západních filmů, tak jeden čas se používalo realistický divadlo. To jsou takový ty písmena, taková dobová písmena, co mají, já nevím, jak bych to popsal, co mají takový ty nožičky, to A má ty nožičky tlustý, že ano, a to T, a je to tak zakončený. No je to typický písmo z těch 60. let. Union Pacific. Úplně on, to je ono, ano, to je ono, no. Vinetou. Ano. No a tím jsme zašli si tisknout ty plakáty. A teď se nám strašně líbí ty ručičky. Koukej, Laso, dej pokoj. My tady mluvíme do rozhlasu a to není pro psy, to je pro lidi, tak už. A
Ty ručičky, které teď jsou taky v módě, fantasticky. Ty jsou teď šíleně všude. Se vrací, no. A tam byly takový ty ručičky, jo, taková ten ukazováček a to, tady s tou manžetkou, který se používali na to, když se jako něco mělo zdůraznit. Dnes premiéra. Le, pozor, nebo, zde, nepřehlédněte. Nebo dneska zelí. Ano. Jo. A my jsme to tam nacpali, ty ručičky, a ten od Paláska a Krause, ten muž říkal, abych to tam nedával, ty ručičky. My jsme říkali, proč? No to víte, to je smůla. Vždycky, když se dávají ručičky, tak takový podnik nejde, říkal. No, my jsme byli proti pověrám. Takže jsme, to nevadí, jdete ještě nějaký ručičky. Pak se nám tyhle plakáty staly klasický, jaksi pro nás klasický, že jo? Pro Osvobozený divadlo, myslím, a vždycky jsme ty malý plakáty tiskli tímhle písmem u Paláska a Krause. Tenkrát byli ovšem, ještě já nevím, jestli to dnes, byly dva druhy papíru žlutýho nebo modrýho. Jeden, který byl modrý, jaksi homogénně nebo žlutý, a jeden, který byl natíraný. Na tom natíraném papíru, který byl vlastně bílej a natíraný žlutě, ta černá barva seděla. A mimo to ta žlutá byla taková sita a to rvalo, bylo to dražší. No my jsme si říkali, no my jsme od jak živa na tyhle věci nehleděli s Voskovcem. My jsme nikdy nešetřili na tom, co chce divadlo. Nikdy. Na kostýmech, na lidech. U nás vždycky byli nejlíp placený lidi, nejlepší kostýmy, protože my jsme to nedělali jako podnikatelé, my jsme byli fandové, to je ten velký rozdíl. Taky jsme proto nikdy neviděli žádný prachy. To byla taková fáma, že máme na to. My jsme do toho dali, co to chtělo. No já myslím, že jedině tak se dá dělat divadlo, jakmile je to podvázaný, tak. Proto taky to divadlo mělo nějaký šmrnc. No, myslím, že vítá dalšího hosta a že ještě než dojdeme k té premiéře Vespoketky, že to tady dnes pro dnešek zase uzavřeme a že si dáme schůzku zase k dalším divadelním počinům zítra, jo? Dobře. Tak fajn, tak za dnešek díky, jo? Tak za dnešek díky a zítra naschle. Tak dobrý den. Dobrý já už jsem tady zase. A já tě slyším, tak slyšel. Jo, já jsem zakop. Tak jsme skončili těsně před premiérou, jak jste vezli ty kulisy a jak vám to u Národní divadla bral vítr. Bral vítr, no. No tak potom jsme to pochopitelně nějak dali dohromady. A to bylo, jak jsem už říkal, myslím, že to mělo být jedno představení. No. Ano, to bylo pro ten spolek těch bílých. No, ale protože jak si ten spolek, to on se teď jsem si vzpomněl, ono se to jmenovalo Spolek bývalých žáků na francouzských liceích se sídlem v Praze, tak se myslím jmenoval, se nepletu. A myslím, že se moc nepletu. A protože to jak si bylo taková, řekl bych, větvička z toho oficiálního stromu, tak se nějak stalo, že ta premiéra, no prostě brali to nějak v úvahu, přišla tam taková ta francouzská generalita a takový ty oficiálové, tedy oficiální lidé nikdy nechodí za zábavou, ty vždycky chodí za sedadlem, že ano? Ano. Tak přišli za sedadlem, ale přišla tam spousta mladých lidí, no tak on to je malinký sáleček, A my jsme začali. Já se tak dobře pamatuju, jak jsme si s Voskovcem podali ruce, než to začalo. Pak jsme vcházeli, naše první slova byla: pane kolego, ku podivu. A přitom jsme se drželi za ruce a těma jsme jaksi zmítali, jako kdybychom měli cihličku. Jo. Ano. No a začali jsme hrát a tak nějak se stalo, že v určitém místě si ty naše kulisy. Nějak se stalo na jednom místě, že nám to tam všechno kikslo. Hmm. No oni nás vystrčili ven a říkali, honem něco, říkejte mi to, zatím spravíme. No tak my jsme si zašli s Voskovcem povídat. No pochopitelně, to, co jsme si povídali, vlastně nebylo poprvé, a že my jsme si tyhle takový ty dada,
dialogy dělali jednak soukromně, jednak když jsme se někde sešli s kamarádama, s kamarádkama. A obyčejně, když rodiče byli někde na horách nebo tak. Tak se namanuli kamarádky. No tak jsme ním ničili těm rodičům ty byty. Totéž, co jsem se tak strašně zlobil, když to dělala moje dcera mě. Že ano, no to se opakuje. Když jsme s mojí ženou odjeli a pak jsme zjistili, že tady byl mejdán. Že tu někdo dělal dada dialog. Tak jsme řekli, no to je sedsakramenský a tohle. A když jsme to dělali my, tak to nebylo sedsakramenský. No jo, tak my vždycky to děláme s větším jaksi vkusem, my staří. Ale no, protože my staří jsme volové, hlavně. A no prostě jsme začali. No lidi se smáli, řvali, plácali. No, pač každý herec je extrovert a my jsme byli nejdřív extroverti, než jsme se stali herci. Tak oni už do nás kopali krstu oponu a říkali, už je to hotový, ale my v poradě pak nás nemohli otáhnout. Hákem nás nemohli otáhnout. A tak vlastně vznikly Forbíny. Já se přesně na tu první premiéru nepamatuju. To byl pro mě takový zážitek a taková směs citů, různých radostí, strachů. Jenom to vím, že jsem neuměl zacházet s hlasem a že jsem tedy ochraptěl, jako když volám přes rozvodněnej Dunaj na přívoz, jo, 2 hodiny. A že jsem se dokonce uchýlil k takový pověze, že jsem v zákulisí pil syrový vejce. Jako operní tenor. Ať jsem myslel, jako, že to pomůže, někdo mi to poradí. Caruso to dělal, tak. Jo, Caruso to dělal. No jo, všichni já, tyhle. Ty. Caruso nebyl hloupý, já myslím, že Caruso. Já nevím, ale pil vejce. Já vím, že Caruso kouřil rakouský športky. Zpíval jak pámbu, ale kouřil rakouský športky a měl to vyjednaný ve smlouvě, že hasiči chodili za ním s kýblem vody. A ale on, ne tedy bojevišti přímo, třeba. No ne, ne. Zákulisí. Ale on, řekněme, si mrsknul, že jo, dělal toho Lachy Bajaco, že jo. Směj se, Bajaco, konec je milo. Tedy on to si zpíval líp než já. No, tady já ho neslyšel nikdy, já nevím. No, a mě si slyšel. Tebe často. Tak, tak si představ, že to dělal ještě líp. Ještě líp, jo, jo. Hergot. A to za ním chodili s tím kýblem vody. A to vím, že on kouřil za zákulisí do poslední chvíli, do poslední chvíle. Obojí je správný. A že to byl jeho takový gag, taková legrace, že když jako vcházel na to jeviště s nějakým tím zpěvem, tak si dala sluka a zpívala šelmu kouř. Ha, to je krásný. Hmm. Tak to jsme odbočili ke Carusovi. Ke Carusovi. On měl ještě jiný slabůstky, o kterých se... Ty reši, nebudeme rozvádět. Ty nebudeme rozvádět, ne? No. Ale prostě jsme, pil si v zákulisí vejce. U toho jsme zůstali. Vejce. No a skončila premiéra. Mělo to velký úspěch. A vy jste se teď domnívali pořád ještě, že to bylo jediné vlastně představení. Jediný. Já si jenom pamatuju na jednu věc, že jsme potom šli tak jak vmámený, takový, jak to bývá, když má úspěch premiéra. A lidi jsou mladí a nedělají to pro peníze. A dělají to proto, jakože musí, že, jo, že chtějí. Tak obyčejně, když se dostaví úspěv, tak jsou takový divným stavu, v takovým... Takový snu. Ano, jako ve snu, no, že jo, no. Tak je to. A tak jsme se tak jako dopotáceli do té kavárny, která myslím ještě existuje. Teď, když jezdím okolo, často mají tam na oknech napsáno Prazdroj. Urban. Aha, je to, jmenuje ano, se to ještě Urbanka, Urban. No, tady je ve Vítězný, nebo... Jo, tam. Ano, ano. Vzali jsme si řízek, vídeňský řízek. Ano, tak Češi jako, vždycky slaví. Jako ábor dekl veliký. Což bylo pro nás vzácný, že jo? Až my jsme, jak si i Voskovici, já, my jsme byli z chudejch rodin, že jo? Tedy velice střízlivě nebohatých, čili týmně z chudejch. A to jsme si jako dali na... Na oslavu. Na oslavu. A pas se tak jasně pamatuju, že tam byl jeden můj kamarád, když si k nám přised a ten říkal, vy si myslíte, že doštudujete práva, jo? Ne. Kluci, vy zůstanete u divadla. Kluci, to je váš osud.
Vy jste objevili něco novýho. A já ho poslouchal tak jako... Ano, tak. Jako jsem říkal, neblázni, a to jsou řeči. A kolikrát jsem si na něj vzpomněl, protože on to nějak vycítil, že jo? Jo. A no tak jsme to odehráli, to představení, a psalo se o něm. Myslím, že o něm psali i Engel Miller, to byl takový... Takový, ano, ten klasický... V národní tedy, politice. Ano. A ono... My jsme nechtěli hrát, ale myslím si, že tím to ta věc skončila. A přišel pan Fencl. Ten přišel hned po představení. Pan Fencl přišel, ten, co měl arenu, ano. A říkal, pánové, já bych s váma rád mluvil, byste u mě mohli hrát. Ale my už jsme tenkrát s Voskovcem byli filištíni. Říkali jsme mu, ale jo, ale museli bychom si dělat, co my chceme. On říkal, no to bychom se dohodli. My jsme říkali, my bychom se nedohodli, ano. Pane Fencl. No přijďte ke mně, dohodneme se, pan, my nepřijdeme. Entweder oder wie sagen die Magyaren. Buď to, co chcem, a tak, jak chcem, anebo nic. No tak nebylo nic, to bylo naše veliký štěstí, protože jsme bývali, prostě propadli do propasti všednosti, že jo. No ale začalo se to tak, najednou chtěli týdle a támlety a týdlecty a tohleta a ještě jednou, tak jsme to hrali ještě jednou, pak ještě jednou. A teď by mě zajímalo čistě technicky, opakovali jste na tom též místě už tu forbínu vždycky, nebo jo, hodně, jo, jo, už tam jo, zůstalo jo. Prostě. Ty to víš stejně dobře jako já, protože jsi, pokud já vím, tak jsi jediný mistr na forbíny vedle Voskovce, s kterým jsem to dělával. To je taková zvláštní věc forbín, že jo? To je, jak bych to řekl, to je taková... Já kolikrát poslouchám sám sebe a já nevím, jak to skončí. To já taky, já teď slyším ty desky naše a je to pár. Já se poslouchám, říkám si, co to ten vůl asi řekne. Ano, ano. A jak on to skončí? Já najednou se divím a říkám si, jako on to dobře skončí. A to je takový, já tomu říkám, to je jako kdyby byl v tranzu nějakým takovým. Jako kdyby krz mě někdo mluvil. Jako kdybych byl mouthpiece, jak se říká. Jak se říká, jako kdybych byl tlumočník něčí, jako kdybych byl médium. Mm-hmm. Já vím, co chci, ale teďka jde o to, aby ten druhý to taky tušil. Protože ono to je tušení, ono to není vědomí. A nic jiného nejde o to, než mít jemný ucho a vědět, kolik setin vteřin, anebo kolik vteřin je nutných počkat nebo zrychlit, protože těmu se říká timing, a to je to řemeslo, že jo. No tak u vás to bylo především daný tím, že jste se obrovsky lidsky ano, znali. Ano, my jsme prostě byli jedna, ve dvou tělech, jeden duch. Jeden, ano, ano, ano. No ale jak to bylo s tebou a je to s tebou, no tak to je... jsem se dlouho učil taky po tvým boku, ne, no jak babi, ne. To, no to nebuď skromnej, to je nesmysl, buď to má člověk, nebo to nemá, jak je to v ty starý, krásný, cirkusácký anekdotě, jak říká ten ředitel tomu klaunovi, klaune, proč ten kůň nespívá? A ten říká, nebylo mu dáno, tak mu dejte. Totiž celý ten vtip v umění vůbec je ten, že komu není dáno, tak se mu to nedá dát. To právě s těma forbínama, no tak mluvili jsme o forbínách. Ano, mluvili jsme o forbínách. Já jsem se ptal, jestli jste je potom už opakovali, jestli jste u toho zůstali. Ano, a teďka jde ještě o jednu věc, kterou mnoho herců nemá. Totiž, když člověk improvizuje, respektive když dva to improvizují, nebo to je jedno, jeden nebo dva, tak tady jde o registraci, že jo? To je ano. To, co mají computers, to jsou ty stroje, mít tu paměť. Zaregistrovat to, co bylo dobré, co bylo dobrý, a zaregistrovat to, co nebylo dobrý, a ano. Příště nechat než to, co bylo dobrý. Eventuálně to pozměnit k dobru ještě, tedy vylepšit to. No, tak to jsou takový případy, jak jsme měli spolu kolikrát. No, moc krát. Jo, že je určitá věc, o který člověk ví řemeslně i teoreticky, že je dobrá, a ona nezabere. Ano. A že to začne zkoušet zleva, zprava, ze zhora, ze spoda, tiše, nahlas, rychle, pomalu. A furt se k tomu musí vracet, protože ví, že tam je někde ten pes zakopaný a že to je jeho chyba. Pamatuj se na ty zuby, jak jsme hráli Cezara.
To nepřičem, počkej, to si nevzpomínám. No jak jsem měl tu mříž na krku. No. A ty jsi mě tenkrát říkal, ty jsi říkal, zatněte zuby. Jo. Pamatuješ? No. A já jsem říkal, všechny? Jo. Aha, jo. Pamatuješ? Ano, začínám, no. A on se nikdo nesmál. Ano. A já jsem ti potom říkal, když jsme to dohráli, jsem říkal, hele, zeptejte, to jsme si vykali ještě. Zeptejte se mě dvakrát. Řekněte mi, zatněte zuby. A já řeknu, co? Aha. A vy řeknete ještě jednou, zatněte zuby. Ano. A já pak řeknu všechny. Ano, a pravda. A byl na to obrovský smích a někdy aplaus. No. Proč? Protože ty lidi myslej v kolejích toho dění. Ano. Kolejích ty mříže a toho. A ten vtip všechny, ten je na druhý koleji. Ano. Je zapotřebí vybudovat vyhybku. Ano, a dostal se na tu druhou kolej. V tom opakování toho. Ano. A ta je jediná možná, když on řekne co, aby si ty lidi uvědomili, zatněte zuby. Ano. S tím důrazem na to zuby. A pak on může říct všechny a oni se poslávají, protože už jsou na ty druhý koleji. To je otázka řemesla. To je samo sebou, že bez řemesla, bez vědět jak, to říkají moc dobře Američani, to know how, se nedá nic dělat dobře. Možná, že to je v rozporu s tím, co se všeobecně hlásá, ale ono teoretické vzdělání je nutné. Ale ono je ještě vedle toho možná nutnější to tu know-how. Protože jestliže má někdo teoretické vzdělání a neví, jak ho upotřebit, tak ho nemusí mít. Ano. A toto spadá právě do těchhle těch improvizovaných scén a dialogů. Já nikdy nemyslím tak rychle a s takovou rozkoší a tak homogénně, abych řekl, jako na Forbíně, kde jsem sám zvědavej, co z toho bude. A teď jde o to, že člověk vlastně tam spoří, že ho schraňuje si to, co se včera, převčírem, před měsícem a ví o tom, že to je dobrý, tak to jsou takový ty dlaždice, po kterých člověk jde. A teď mezi těma dlaždicema jsou takový místa, který si říká, sem bych mohl ještě dát dlaždici. A najednou, pamatuješ si, jak kolikrát jsme řekali, něco jsem řekl a lidi začali se chechtat a plácat. Já jsem říkal, a já blbec, to mi trvá 100 představení, než jsem na to přišel. Ano. To já si vzpomínám jedno, jak jsme, já už bohužel konkrétně nevím, co to bylo, ale jak jsme třeba, ty jsi mi vždycky říkával do smíchu takový ty rychlý poznámky, jako třeba tohle si pamatujte, nebo tohle řekněte příště tak, takový ty rychlý pokyny, nebo tohle teď vynechme a podle povahy publika. A to vím, že jsi mi třeba říkával, Teď to bylo ono, tohle zapamatovat, jo? No. Že jsme třeba po 50, 100 představení přišli na... Tohle je zajímavý, tohle neměl Plachta. Já jsem s Plachtou hrával, měl jsem ho rád. A Plachta byl nepřekonatelný komik v hospodě. Já si pamatuju, jednou jsme byli v Brně a byl tam můj tatínek. Já jsem se bál, že tatínka na ní mrtvice. Plachta, jmenovala se ta hospoda... patřila panu Osolsobě, my jsme tam chodívali, my jsme tam hráli. A Plachta tam předváděl sokolský sled. Yeah. Ten jeden člověk. A tam bylo těch 30 tisíc cvičenců. A on to dělal, to se nedá pochopitelně vyprávět, protože my jsme se svíjeli, můj tatínek, já se tak pamatuju, přijel za mnou se podívat na to. A on měl ohromně rád legraci. On se držel, on byl úplně plešatej, tatínek. On se rád opaloval, když mu bylo asi 30 let, se opaloval a polejval si hlavu vodou a měli v šátku a během týdna přišel o vlasy. Mě vyprávěla maminka, že jsem měl a házel vlasy okolo sebe. Jo. Ale on se nestyděl za pleš, on byl na ní hrdý, on jakou tu pleš. Takovou tu s velkým P, jo. Jako Jul Brynner, jo? Jo, takovou. A on se za ní držel. On byl celý rodek a ten Plachta exceloval. Já mu to tak záviděl, pak jsem říkal, já bych chtěl být taky tak k smíchu.
nebo když jsme zkoušeli. Najednou Plachta měl nápad. A my jsme řvali. A pak, když jsme s ním hráli a on hrál, on najednou udělal extempore a spadlo divadlo. Aplauz a tam. My jsme za ním běželi a říkali jsme, Plachto, to je ono, to je ono. Takhle to dělejte. Už to nikdy neudělal. Hmm. On neměl tu registraci. Tu registraci. Hmm. To je zajímavý. On měl tu schopnost udělat gag, vymyslet gag, ale on neměl tu schopnost ho zaregistrovat a použít ho znovu. Prosím tě, můžu sem teď vsunout jeden dotaz, který mě byl tuhle položen při hovorech přes rampu? Takovýhle dotaz jsem dostal. Jaký bych asi řekl, že byl rozdíl mezi improvizací tvou a Voskovcovou a mezi improvizací, kterou třeba dělal Vlasta Burian v hereckým zase smyslu? No, tak já osobně měl Vlastu Buriana hrozně rád. Já jsem se mu hrozně smál a on mě měl taky rád. Voskovi se mu smál míň a Vlasta neměl Voskovce rád. Voskovce se vůbec nesmál. Já mám jednu teorii na Vlastu Buriana. To byl bohem nadaný komik. Světový. Ano. Bohužel nevzdělaný. Jednou mě prováděl tou svou vilou a no, tam všecko měl tam. Sklep se sudama plzeňského piva. Měl tam chladírnu, který viselo. To je zvěřina v dekách, šáno, nestažená. Měl to opravdu výborně zařízený a byl roztomilej. A pak mě ukazoval knihovnu. A otevřel takový okýnko a ty se tam děsně dlouho hrabal a vytahoval starý noviny a to až pak našel jednu knihu. A ta kniha se jmenovala Das Pferd. Já nevím, jestli se říká Das Pferd, nebo Die Pferd, nebo Der Pferd. No, to je podle toho. Snad. Prostě kůň. Kůň, ano, to kůň. A byla to krásná německá, on uměl dobře německy, ano, že jo? Německá kniha o koni, protože on dobře jezdil na koni, a byla mu darovaná T.G. Masarykem. A to byla jediná kniha, kterou tam měl. Mm. A Vlasta Burian měl ukrutný nadání. Kdyby býval měl vzdělání, tak byl světový. Světový v tom nejlepším slova smyslu. Protože on měl prapodivný pohled na svět, komický pohled na svět. Já jsem s ním jednou seděl tadyhle. Jsme šli pro třešně, to bylo nějak po válce, když on byl v nemilosti. A mě ho bylo líto a tak jsem se mu snažil pomoct. Mimochodem, když o tom mluvíme, tak Plachta mu hodně pomohl, že se mohl zase vrátit na jeviště. A když jsme tamhle někde u Troje v nějakém sadu, kde prodávali třešně, a tak jsme seděli a čekali, až ten muž bude mít na nás čas, nám nějaký třešně načesat. A seděli jsme na lavici a mlčeli jsme a šel okolo pes, strašně chlupatý. A ten Vlasta se tak na toho psadíval, já taky, tak jsme ho panorámovali, jak šel okolo nás. Švenkovali. A najednou ten Vlasta povídá, chtěl bys takovýho psa? A povídám, chtěl. Tak si přines chlupy, já ti ho udělám. Já na to vždycky vzpomínám, já jsem se strašně smál. Mně to napadlo totiž, že jsi mluvil o tom kladení těch dlaždic, jo, v tom obrazném slova smyslu, tak já vím, u vás vždycky třeba u Voskovce a u tebe při těch Forbinách to byla tedy určitým způsobem rozumová konstrukce. Ano, že ano, jo? To chci právě říct. No. Vlasta měl geniální komický pohled na věci z vrchu. Ano. On nikdy nešel ke kořenu věci. Hmm. On nechtěl konflikt. On se bál konfliktu. On se bál konfliktu jakýhokoliv. Sám se sebou, ze skutečností. On byl konformista. V dobrým slova smyslu. Když to my ne, my jsme jaksi vždycky šli za věci a dodnes jdu za věci. Já říkám věci, které jsou nepopulární. Já neříkám, protože jsou nepopulární. Ale protože jsou to věci. Já říkám, protože jsou to věci. Věcný, ano. Je mnoho věcí, které neříkám. A radši je neříkám, než bych říkal, co nevěřím. Myslím, že Vlasta tenhle problém neměl. Jedno mě zastavil a říkal, poslouchej ty, já upozorňuji, že on mě měl rád a já jeho taky.
Tady bylo takový určitý zblížení klaunů. On byl klaun a výborný klaun. Říkám, proč vy tak děláte to divadlo? Proč vy zlobíte vládu? On řekl to slovo zlobíte. Zlobíte, a jsem řekl, jak to zlobíme? No tak prostě vy zlobíte, oni pak jsou na vás zlí. No já jsem teda nevěděl, co mu mám na to říct, ne, jo, protože to jsem viděl, že to je člověk, který mluví čínsky. Vlastně měl jiný pohled na svět. Kdyby býval měl o chlup hlubší, tak opakuju, tak to byl světový klaun, protože on měl tolik darů od přírody, který já mu záviděl. On, když si usmyslel, tak za půl hodiny se naučil pískat na všechny prsty. On měl hlas jako operní zpěvák. On měl sluch jako operní zpěvák. On měl hlas i fyziologicky, tedy fantastický. On byl neúnavný. On se naučil hrát tenis za měsíc jako mnoho lidí, ne za 10 let. A on chytal v brance při fotbale a on jezdil přece závodně na koni a on dělal všechno. Například, on hrál na trubku. Ano. On jednou seděl někde, mě někdo vyprávěl v nějaké hospodě a tam měli ventilátor, který měl takový prapodivný zvuk a on vůbec nikým nemluvil, jen když to poslouchal a pak jednou začal hučet líp než ten ventilátor. No, on to byl především velký. To byl zjed. Vlastně Brian byl to, jak čemu, jako je duha. Ano. Jako je Grand Canyon. Ano. Jako je severní zář. To byl fenomén. No, on to byl velký lidový realistický komik. Já bych řekl, taky hráč. Já bych neřekl, že byl realistický. On hrál realisticky, ale jeho fantazie byla absurdní. To je fakt. Ale ten grunt byl ohromně, ještě v těch rolích filmových vidět, že to je ohromně tedy opřený. Je právě škoda, že ta doba, která měla tak plná ústa realismu a lidovosti, celkem se k němu chovala macešsky, protože on přece neměl už k stáru dělat ty estrády a tak. Ne, to bylo... Můžu si ještě dolejt? Co? Můžu si ještě přilejt? No lejt si samo sebou, než proto to tady je. Uh-huh. To víš, že mě krvácí srdce jako každému lakomcovi. Tak soudru Harpagonem musíš. Ano. No vlast, já měl vlastně moc rád a já si vůbec myslím, že se stala taková dost křivda. A z hlediska kunsthistorie tohoto národa, že když umřel Ferenc Futurista a Vlasta Borjan, si se nenašli lidi, kteří by jaksi napsali závažně a rozebrali přínos těchto dvou kumštíců a komiků české kultuře. No, ono se v ten přínos moc nevěří u komiky pořád ještě. Oni si myslí, že to je momentální. Tím hůř, myslím taky. No. Protože to je taková jedna choroba našeho národa, o který jsem už psal. My se velice rádi a tvrdě vypořádáme z minulosti. Ano. A z přítomnosti už se nevypořádáváme tak tvrdě. To už jsme dost měkký a koukáme, aby jsme byli brzo doma. A budoucnost, to si malujeme v těch nejnádhernějších barvách. No tak to je patrně národní povaha, s tím se nedá nic dělat. A když to tady říkám, tak asi třeba házím hrách na zeď. To je jedno, ale je to takový, jak já se na to dívám. No ne, ono, přece on ten hrách dopadne a někdo na něm třeba ujede. No ale ten Vlasta Borjan i ten Ferenc Futurista, no tak to byly zjevy na českém divadle. A zasloužil by si daleko víc než těch pár řádek petitem, který se o nich vyskytli v tom českým tisku, kde o každém, teď to slovo nemůžu říct. O každém menším zjevu? Ano, menším a prchavějším zjevu, kde se píše, já nevím co. Obšírněji tedy. No, ale vrátíme se zase od Vlasty Borjana na půdu tedy vznikajícího osvobozeného divadla. No tak ten náš, když jsme vrátili k tomu, ta naše improvizační metoda, aby jsme to tak zvali, byla jiná, že jo, to byla jiná. No tak to bylo tím, že jsme byli vlastně, jo, je to odtřepaný jeden člověk, který je ve dvou tělech a to my máme s Voskovcem myšlení velmi, bych řekl, souběžný, i když rozdílný a v různých rovinách, dodnes máme takovou nějakou, to naše přátelství je takový druh, že my nemusíme žít vedle sebe.
My si nemusíme denně telefonovat. Nám stačí, aby jsme věděli, že ten druhý je. Ale jste spolu, na rozdíl od jiných lidí, kteří jsou spolu a absolutně jsou tedy daleko od sebe. No. Já to vím z jeho dopisu, já tu a tam od něj dostanu dopis a to je jako kdybych četl dopis od tebe téměř. Jako se, a skutečně jako... No, on píše lepší dopisy než já, až on je jednak dopisovatel rozený. On je rozený dopisovatel. Ale v pohledu na život a na kulturu... Já bych chtěl vidět jednou tu hromadu dopisů, co on v životě napsal. No. To by se do tohle pokoje nevešlo. A on opravdu píše dopisy. Já si dám práci a říkám si, Hrkot, já musím napsat dopis aspoň na 4 stránky, když on mě píše na 7. A já to tak spatlám na 3. A on mi na něj odpovídá na 5. Ale přitom je to zábavný, je tam všecko a... No já tam hlavně obdivuju to, že... Že má ten čas. Ten čas a že po těch letech, který pobytu tam, má smysl pro ten duch češtiny tak fantastický. On si tak hraje s češtinou, s tvarama, to je ohromný, co on? To je vynikající člověk, to není žádný průměrný člověk, Voskovec. Voskovec je velice nadaný, velice vědoucí a strašlivě poctivý člověk. To je jako já zdaleka nejsem takový jako on, já jsem tak trošku uličníček. Jak by řekla moje paní. Ano, to je pochopil jako její termín teď. Je to, já neznám lepšího mužského. Neříkám, že není lepší mužský, ale já neznám lepšího mužského, než je on. A já jsem hrozně rád, že jsme se sešli, že můžeme být spolu. No, tak já bych zase poukázal na hodinky, které nevnímáme, tedy aspoň já je nevnímám během tvého vyprávění a jak jsi říkal biblickým slovem, tedy čas se opět naplnil. Čas se porád naplňuje, to je zajímavý. A přitom, jak víme, si jsme si povídali, že čas není. Čas není, ano. Už jste někdy viděl čas. Že by někdo zaklepal, vešel, já jsem čas. Já jsem čas, blbost. No. Čas si vymysleli lidi, aby měli volili dokudy a co za to. Tak naschledanou. Dobrý den, tak jsem tu zas. Proč dobrý den? A proč ne? No, dobrý den jenom, když je nějaký den špatný. Jo, takhle, pardon. A dneska je dobrý den, já myslím... No ne, všechny dny jsou dobré. No, tak není já se... Není třeba to zdůrazněvat tendenčně, že je jeden den dobrý. Oproti vá, tedy ostatní. Nestačí říct den. Den, ano, den. Ano, jako se říká čest. Taky se neříká čest práci. Den, co? Čest. Co? Neříká se čest práci, čest. Ano. Takže člověk neví čemu. Tak den. Den. Tak jsme skončili minule v té kavárně, jak jsi dal s Voskovcem řízek na oslavu West Pocket Revue. A jo, Urbana. Urbana, ano, já vím, jak mají na oknech prazdroj napsáno, si říkal. Ano. No a co bylo po premiéře? Jak dlouho jste měli k první repríze třeba? Já nevím, jak došlo k té druhé repríze, to se nepamatuju. Já vím jenom tady, že 19. dubna byla premiéra a tehdy se odehrávali v Praze nějaké studentské slavnosti Majáles. A já vím, že jsme to hráli pro ty studenty. A legrace byla v tom, že my jsme to museli hrát pod hlavičkou Osvobozené divadlo, kteréž to bylo sekce 9 sil, že ano. Ale Voskovec už nebyl členem o 9 sil. No tak dobře, no tak. To nevadilo. No. Já myslím, oni to v tom 9 silu taky tak nebrali vážně. Oni neměli ani prověrky, ani se neschůzovalo. Oni prostě v kavárně řekli, tak ten už u nás není. A, to bylo a chodili spolu dál. To bylo vyčlenění. Ano, ano, ano. A nebo on řekl, já už u vás nejsem. To teď se o tom píše jako... O události. Ty, co to přežili, až s věkem roste hlad po důstojenství, ano. Tak každý jako říká, no tehdy, když jsem ještě byl mlád a byl jsem členem 9 slů, tož mi u nás 9 slů, ne. No a teď přijdeme tedy dál, co po úspěchu ve spokerky jste se pustili hned tedy do psaní. Moment, nech mě mluvit, já si to musím rozmýšlet, teď já se vracím do takové minulosti. Ano, tak tenkrát tady byly ty studenti to Majáles. To Majáles, hráli jste pro... Hráli jsme pod tou hlavičkou 9 sil, protože 9 sil byl spolek, který musel být na policejním ředitelství tedy potvrzen, nostrifikovan a jeho sekce divadelní bylo Osvobozené divadlo. To jméno vzniklo nějakým nedorozuměním, že ano? Z překladu Tajrova. Ano, vyšla kniha Tajrova? Ale ono vyšla Tajrova kniha, která byla přeložena do němčiny
a tam bylo napsáno Entgefesseltes Theater, co znamená rozpoutané divadlo. A tak to Tajrov taky napsal, jak si rozpoutanou, bez hranic. A nevím, kdo to přeložil, osvobozené divadlo. A oni do mě otravovali lidi, vždycky říkali, hlavně ty, co to neměli rádi. Říkali, prosím, a počal jste osvobozený od daní? Tak jim říkali, od blbu. Ale možná, že jsem byl snílek. Prostě jsme to hráli pod touhle hlavičkou, takže to byly vlastně amatérské představení. Ale protože Češi jsou známi tím, že jsou stále v nějakém rozkolu, tak tohleto osvobozené divadlo, ta sekce, který byl Honzl Frejka, Emil Burián, se nějak nepohodli nebo co. A Frejka s Emilem Buriánem se nějak odsunuli tam do toho divadýlka na slupy a hráli pod jménem Dada. No ale my jsme nebyli ani s těma za špatně, ani s těma za špatně nám šlo o divadlo, o legraci, takže jsme to nějakou dobu hráli taky pod hlavičkou Dada. Až pod nějakou hlavičkou jsme to hrát museli, protože jsme neměli koncesi divadelní. A koncesi divadelní mohl dostat někdo, kdo mohl prokázat u zemského úřadu, že nejméně 4 roky provozuje divadelní praxi. To pak později prokázal Honzl, který byl původně učitel, a dostal koncesi na osvobozené divadlo, asi o rok později, to je jiná historie. To už je vznik toho osvobozeného divadla jakožto právní osoby tedy a na profesionální bázi, kdežto tohle to vlastně porád byla skupina mladých lidí, kteří hráli jako amatérsky, z lásky. Ano, který... ovšem, ono se nedá dělat nic amatérsky. Tehdy se sice ještě takovýto krásné řečení, jako je materiální zainteresovanost, se nenosilo, ale stejně chtěli lidi vydělat a mít za to něco. No a muselo se těm lidem platit, ne? Tak jezdili sakramente na zkoušky tramvají, to byla koruna 20, myslím tenkrát, ale dojela zase, to se musí nechat, dojela. No tak prostě jsme jim platili honoráře, ale ty honoráře se museli vyúčtovat, to muselo být v rámci povolených výdajů, v rámci stanov, museli být schváleny tím policejním ředitelstvím. Takže když například někdo měl dostat 50 korun za něco, tak se muselo vymýšlet, jakože se něco koupilo pro spolek. Já tam chodil tomu úředníkovi s těma vyúčtováníma takovýma fiktivníma. To je, myslím, národní zvyk. Teď se taky nemění. Teď se, myslím, když jsem dělal posledně divadlo, tak to zase byla ta faktura A, kde jsme si museli vymýšlet, jak by jsme mohli mít kostým, který nebyl na fakturu A k dostání, že jo? No prostě jsem tam chodil a říkal jsem za vypůjčení suzafonu tolik a tolik, za vypůjčení kotlů tolik a tolik, učitelovi za učení na suzafon, no, říkal, komu? Jsme říkali, no my, prosím, musíme mít ten orchestr, že ano, a oni se hoši učejí. A říkal, prosím, kdo se u vás učí na suzafon? A jsem říkal, Vítězslav nezval. A mě to tak napadlo, že k tomu suzafonu by se to břicho hodilo, ačkoliv bylo o něco menší. A on říkal, prosím vás, kdo to je? A jsem říkal, ale to je jeden takový, on píše básně. A říkal, aha, no tak dobře. No a teď prostě tímhle způsobem jsem vyúčtovával. Pak přišlo to, ten Majáles, a to jsme hráli v takový sérii, myslím, já nevím, 5, 6, 7, nebo 8 představení, no a porád víc a víc. A jsme, jak si to dohráli, už jsme si říkali, no teď už bude pokoj. Odjeli jsme právě na Sázavu. A vím, že za náma někdo přijel, že by to chtěli hrát na Smíchově. To bylo parní leto a tam byl ve Švandově divadle. Tam prostě ředitel si řekl, že by to mohlo jít. A taky měl pravdu. Šlo to. A tam jsme jaksi poprvé se střetli my, idealisti a amatéři, s profesí divadelního ředitele. No, byl to trošku šok, ale člověk se někde musí učit vykořisťovatelem, ne? Tak jsme začali tam. No tak pak už to šlo dál, no pak se ta koule valila jako, no, nabírala na sebe. Jako když se dělá sněhová koule, no, to když je méně sněhu, tak... To bude i to listí a i mnoho jiných věcí. A mohli zas odbočit do soukromna? Že tě přerušu, ten 27. rok je ještě důležitý jednou.
takovou důležitou věcí, že jsme byli, že jsem byl já, Voskovec, já byl poprvé v Paříži v listopadu. A to je pro mě nezapomenutelný, jako ta Paříž, když jsem se s tou Paříží sešel poprvé, to je pro mě nezapomenutelný, to byl snad můj nejsilnější dojem. A tenkrát jsem si řekl, já jsem vždycky měl tou cestovat, protože moji rodiče nemohli. Jak jsem předesal, byl jsem ze skromných poměrů, to bych prosil, aby si každý pamatoval, neboť i tedy chudý synek se může proslavit, že ano. A tam, když jsem byl v té Paříži a viděl jsem to, no tak já nemluvím o těch Notre Damech, nebo těch Eiffelkách, a Louvrech, ale o tom duchu, o té atmosféře, o těch bukinistech, o ty Seině, o tom Boulevard Saint-Michel, o těch dvou Magotů. A pak tam byl Pepík Šíma, malíř Josef Šíma, který byl taky od svých 30 let mladší. A který tam maloval nádherný obrazy, z kterých neustoupil celý svůj život. A dneska zaplať pánbu, ho svět uznává. No to by taková věc, která se stane než jednou za život. A to bylo ten podzim a v nás tam vzal jeden muž, který nás angažoval hned jako ředitele podniku nočního. Byl taky blázen. Nám bylo 22 let a dělali jsme ředitele v nočním pajzlu. Totiž pajzl to byl pýzl, to byl to ani ne pýzl, to byl tedy tak pěkný bar v Praze není. A dneska teda. A tam jsme my dva měli vystupovat, taky jsme tam vystupovali s Milčou Majerovou a s Pištěkem. Platil nám fantastický peníze na svoji dobu i na dnešní dobu. 10 000 měsíčně každému. Ale my tomu vůbec nerozuměli. A on nás vzal do Paříže, aby jsme si tam vybrali, tedy aby jsme si vybrali program, orchestr. A teď jsme tam na Place Bigals nahoře, tam byli, jsou ty agenti, tam nám předváděli. A my jsme se tak strašně styděli, protože my byli takový dělímánkové mladý a teď jsme se tam jako tvářili jako tedy takový ty z Jižní Ameriky ty obchodníci byli masem, že tak mi dejte 12 těch blondýn a 11 těch brunet a jednu plešatou, kdyby někdo. Zpěváčku. A tam jsme tohle předstírali a tam před náma poctiví artisti se drželi a nám se líbili všichni, my nevěděli, co máme vybrat. A tak pak jsme dali hlavy dohromady. Už tenkrát před televizí, ovšem daleko líp. A řekli jsme si, hele, vybereme než takový, co nám budou sympatické, ať umějí nebo neumějí. No jsme vybrali dva orchestry. Jeden větší takovej, jeden takovej menší, na třídání, to byl tangovej. Tenkrát se to hodně dělalo, že hrál jeden orchestr a pak si šli odpočnout a pak přišli ty, co měli ty jakoby kozácký kalhoty, ale byli z Argentiny vlastně měli být. A ty bolírka, ty harmoniky a kytáry, že a hráli ty tanga. Tadá! Žaluzí! Ta-ta-ta-ta-tam! Pará! Tak jsme to sem přivezli, ten program stál šílený prachy, za ten by dneska byla malá nemocnice. A no, tak jsme to tady otevřeli, ten muž, co to otevíral, taky měl dost velký oči, pak to chtěl, aby se tam chodilo pouze ve smokingu a tak. No a my jsme tam vystupovali s Milčou Majerovou a s Pištěkem, to jsme se s ním tenkrát ohromně zpřátelili, Pištěk byl báječný člověk. Velice moudrý muž a On se tak utrácel po těch filmech, ale vědomě, on, tomu to bylo jedno, on vždycky říkal, já si nalepím fousy a jdu z filmu do filmu. On hrál furt jednoho, jenom ty fousy, když už je měl moc upatlaný, tak si nechal od Kobika udělat druhý. A tak ten s náma tam hrál, to se mu líbilo, my jsme dělali tři klauny. Ale neusvěli se, no protože to je úplně jiný druh práce. Pracovat v baru, v nočním podniku,
A pracovat na divadle, to je velký rozdíl. A na tom divadle přijdou lidi za tebou. Kam půjdem? Do divadla? Na koho? Na Horníčka? Nebo na Suchýho? Nebo na mě? Já jsem se dal naposled. Ale když jdou do báru, tak jdou kam? Pojď se napít něco. Dáme si večeři a pak si dáme nějaký víno, možná, že tam bude, víš tam, jak má to, víš? Gamza. Ne, Gamza, myslím tam tu blondýnu, víš, jak jsme ji kutálili v Mělníku, hehehe. No tak tam přijdou, ty se koukaj po blondýně, že jo, krkaj po řízku a... No, koukaj se po blondýně a krkaj ti po řízku. A nebo v obráceně, to je... No a ty tam seš na tom pódiu, člověče, a ty tam děláš umění. No jediný umění podle to je samopala, po tři leto vzít honora a se jít vodům dál. A to se nevede. Ale prostě, no, my to nemohli udělat. Přitom jsme hráli tady večer, že jo? Kde to byl pravý opak, tam to bylo naivní, jarý, šťastný. A já jsem si vždycky ráno probudil a řekl jsem si, co mě tak blbě. A ono bylo tím, že ježišmarja, když já zase večer tam vystupuju. A bál jsem se toho, měl jsem mindrák. To znám. No a jsem kvůli tomuhle nemohl v Americe pracovat. My jsme dostávali v Americe veliký nabídky. Tam byl takový moc pěkný nightclub, Café Society se to jmenovalo, kam chodili opravdu intelektuálové, fajn lidi. Já to nemohl. Ten pohled, že se na mě lidi dívají ze zadu, anebo že se na mě nedívají, nebo že si povídají, mě to tak ponižovalo, že jsem se tomu bránil tím, že jsem byl naschvál špatný, jestli rozumíš, co myslím, no. Rozumíš, což je nerozumný ode mě, ale pak jsem viděl to snažení, kam nevede, a že vlastně prohrávám tu bitvu, tak jsem začal dělat takový... Ale já bych řekl, že i ten nejlepší divák, je-li u stolu, tak se promění v nejhorší. Ano. To je vyšší nedová soustava. Se dívá bokem. Ano, tak jsme tam byli měsíc. Byl to hrozný měsíc. Ještě byl komplikovaný tím, že pak jsme tam měli, veškeré ceny byly režijní, co znamená, že jsme tam všechno, co jsme snědli nebo vypili, to byl pakatel. Ano, tak já jsem potom představení, potom tam vždycky zůstal a jsem v tom pakatelu propil tam celou gáži. A moje žena, ještě ne, tehdy moje žena, moje dívka povídá, Jeníku, děláš chybu, takhle. Netěší tě to? A ještě bys se naučil pít? To bys neměl dělat. No a já Boskovec měl ten pocit taky, tak jsme šli k tomu muži a řekli jsme mu, hlejte se, pane, my bychom to už nedělali. On se mu to nestalo. On říkal, pardon, prosím. To snad bude nějaké nedorozumění. My jsme zvyklí dávat. No jsme mu řekli, no tak to se nedá svítit tentokrát, musíte přijmout. No on se velmi urazil, myslím, že s náma rok nebo dva nemluvil. Pak jsme zase byli kamarádi. Ale pak nám řekl, že jsme měli pravdu, že jsme byli špatný program a měl pravdu. Ale rád vzpomínám na toho Pištěka, který si vymyslel nádherný fór, že měl plešatou hlavu, kašírovanou, doty měl zavrtaný šroub obrovský a na ten šroub měl uvázaný třapec, jako je u fezu. A přesto měl navlečený fez, velký červený fez, a ten třapec myslel tak, že on tam přišel klaun s fezem, se třapcem, a když smek, tak mu zůstal ten třapec vyset na tom háku. A my jsme dělali ale opravdu takový číslo klaunský, že jsme říkali, kolik je hodin. A teď jsme začali vytahovat hodinek asi 400 nebo 500 a rozhazovali hodinky a říkali jsme, moc hodin. A odešli jsme. No, tak když je moc hodin, tak odejdem, ne? Já právě si mám jenom jedny, ale ne, že bych chtěl rozhazovat.
Já myslím, že to zase na chvilku ukončíme. Tvoje paní přinesla sýr a pivo. Hlavně a pivo. Tak naschle. Dobrý den, tak jsem tady dneska naposled, mm-hmm. ale doufám, že ne úplně. Tedy aspoň pro tento seriál. Tak prosím. Dobrý den. Já jsem se lehl, jsem rád, že tu nejste naposled, takže já jsem se lehl, že tu chcete být naposled, ne, pane Horníčku. Ne. Já jsem to myslel pouze v rámci tohoto pohovoru. No, tak minule jsme skončili tam, jak jste hostovali v tom nočním podniku. Ano, tam jsme tady otevírali jsme ten podnik. A premiéra byla o silvestrovské noci, tedy mezi rokem 27-28, 31. Vlastně 31. proprlévna, ledna, nebo jak se to řekne. Moment, ale ty si říkal, že jste současně s tím vystupováním v tom nočním klubu dělali divadlo. To pořád ještě byla Vespokytka v tu dobu. To byla Vespokytka. A kdy? Ještě v roce, ano, na jaře 27. Teď již 28. Pořád ještě Vespokytka. Čili časově jsme jí hráli rok ovšem nedenně. Ano, to si, no. A kdy byla premiéra Smoking Revue? Ta byla taky tady na besedě. No a potom se nějak Vlasta Burian přestěhoval z toho divadla v Adrii na Václavském náměstí do Švanďáku a tam se to uvolnilo a my jsme si to pronajali, Haša to zařídil, vymalovali, jsme to tak řekl, zesemaforovali jsme to ve své době, že jsme tam udělali takový ty prudký moderní iritovaný barvy červená a tak. Ježíš, tam byli krásný. A Zdeníčka seděla pokladně, koukali nos ven a naproti byl takový nejlacinější ten, taková, no, říkali tomu kvizizána, teď se tomu říká, myslím, samou, no prostě takový to, co tam byl takový pán, co ti nakrájel salám, když si chtěl, a řekl něco zprostýho, vždycky mlátil tím salámem takhle o pult a říkal, he, abyste chtěl kousek, co? A byl tam bar noční, ten se jmenoval Jeskyně. No to byl sklep, do který nějaký zedník tam udělal hodně malté, udělal tam taky umělý stalagmity a stalaktity. Proto se tam strašlivý víno. I když se tam taky okoralý chlebíčky takový, šli jaký ty herinka mají, co už ta majonéza má takový žlutý film se na ní dělá, ne? A když to kecne na kravatu, tak to propálí díru. A ty měli nádherný slogan v novinách, inzerát, jedině Jeskyně. Na to jsem vždycky zval, v novinách byl veliký tlustý zádek, jedině Jeskyně. Ačkoliv správně by mělo být jedině Jeskyně. No a tam bylo to divadlo a tam jsme hráli. Tam jsme se přestěhovali s tou Smoking Revue. A to byla taková kruciální sezóna. Protože tam se jaksi, tam bylo Hic Rodus, Hic Saltar, že ano, tam se museli ukázat, co Slezina dokáže. Protože to nešlo, ta Smoking Revue, no tak jsme se, co dělá ředitel, když mu nejde hra, tak vytáhne tu, co mu šla, že jo. Když není Suzana doma, tak přijde domů, nebo tak, že jo. A no prostě jsme, a začali jsme psát a napsali jsme 7 her za tu sezónu. 7. Zdeníčce jsme to diktovali, tato tedy ťukala, taky jsme jednu za to věnovali. A tenkrát jsme chtěli dělat detektivky, tak jsme napsali takovou... Gorilla ex machina, jo? To je ano, to jsme tam napsali, pak jsme tam napsali premiéra Skafandr, co to ještě bylo. A v té době jsme se seznámili s Ježkem. Taky jsme tam měli jeden musical, jednu takovou revy. Měli orchestr na scéně, co se tenkrát nedělalo divadle. Jmenovala se to Kostky jsou vrženy. A pak jsme tam hráli Si pořádně zařádit, to bylo od Nestroje, Einen Juxwill sich machen. Později jsme to přepsali. Hlavou proti Mihuli? To ano, bylo taky ono. Ano, to je taky ono. Pak jsem já z toho ještě udělal Teta z Bruselu. A teď to budou, teď to študujou tady,
To je furt to samý. Ano, tahle tradice je tady živá, já to znám. No ne, ale teď to študuju jakožto americkou hru, ano. Která se jmenuje Hello Dolly. To je taky ono, to je taky jo? Ono, ano. No, jo. Jenže to napsal, přepsal Thornton Wilder. A tam jsme opravdu. A teďka do toho přišli mrazy. Jej. A nám byly mrazy takový, že nám majitel domluvil, já nevím, jak to tam bylo nějak. Takový příbuzenský to tam bylo divný, takže tam nějaký bývalý major nebo plukovník reprezentoval vlastně majitelku, já už se v tom nevyznám, tenkrát jsem se v tom nevyznal. No a mrazy byly takový, že nám zmrzlo ústřední topení a roztrhalo se. My jsme měli v šatně, kde jsme se líčili, -2 stupně. Něco jako Eskimo Welsl. Že jsme mohli tady na klozet chodit se svíčkou, jak on chodil si stočet. A to byly ty slavný mrazy, co se nikdo nechodil po ulicích, ale nosili, když chodili, tak nosili takový ty jako rádiový sluchátka proti mrazu. Červený, klapky, zelený, takový ano, klapky, jo. Klapky. Já si pamatuju, že tenkrát jsme hráli právě tohleto, myslím tu, Kostky jsou vrženy, a přišlo do divadla tolik lidí, v zimníkách pochopitelně seděli, že jsme řekli, prosím vás, podívejte se, sedněte si do těch předních řad, aby jsme vás měli blíž. Tak oni si ten stereo salon se světli a bylo jich 1/2 řady. A to já mám rád, když jsou účinkující v převaze, to je jistota ale, taková ale určitá. Ale bylo to obrovský představení. No to věřím, no. Takový, jak říkával Voskvěc, galgen humor, neboli šibenší humor. Tam vůbec byla pěkná věc. On tam Vlasta Borián zanechal celou síť šprechrour. Víš, co to je šprechroura? Vím, no to jsme, v Cezaru jsme s tím spolupracovali. Tam Cezar měl šprechroura. No ano, ten měl, no. Ano, halo, haláre, halávi, halátum. No. A to až nebyly tenkrát ty telefony, tak on měl ty šprechroury, jak umývají na parníkách, jak on tam ano. Stojí a má to takhle úbě, říkal, zpátky, tam, zpátky, když přistává v Hodkovičkách. A to měli, takhle nahoře byla jedna kancelář, dole byla druhá kancelář a teď měli takový ty šprechroury, takže on říkal, předošte vyučtování a ten říkal, hned to bude, prosím. A my jsme si nahoře s Voskovcem povídali. A dole seděl jakýsi muž, který měl ucho u ty šprechroury a poslouchal, co si povídáme. A moje žena, která byla v pokladně, šla nahoru do ty kanceláře, zavřela pokladnu a vidí tam povotevřenýma dveřma, že on tam sedí a poslouchá a šla k nám a povídá, hoši, on sedí dole, má ucho na ty šprechrouře a poslouchá. Já tam měl pivo, 0,5 litr. Tak jsem prostě udělal takovej trichtýř, takového tvrdého papíru a to pivo jsem do ty šprechrouři vylil. Ale lidi zlatý, co to s ním udělalo, to nemáte. On pěnil z uší jak závodní kůň, ztratil důstojnost, vylít nahoru a říkal, podívejte, co jste mi udělali. A my jsme říkali, jak je to možné, ty jsi poslouchal ty šprechrouři. A teď prvě viděl, že se prozradil. Říkal, no ne, neposlouchal. Já jsem seděl u stolu, jsem říkal, jak to, že se ti to trefilo zrovna do ucha. A to já mám rád takovýhle příhody. Už nikdy neposlouchal. Tak v tomhle divadle jsme hráli tu sezónu a to byla trapná sezóna, protože jsme neměli peníze a sotva jsme měli na výplatu herců. A tenkrát Haša uspořádal první zájezd. No tak jsme vyjeli jsme z Prahy a ten zájezd skutečně byl úspěšný a zachránil to divadlo. A jenom se pamatuju, že zase to byla první zkušenost na zájezdech. Třeba jsme v Hradci Králové, tam byla na ty střelnici, znáš ten sám? Znám, už tam on byl natřískanej. Ano. Natřískanej. No jsme si s Voskovcem mnuli duševní ruce, který jsme, no ta je báječný, tržba. A najednou přišla moje žena a povídá, až ona dělá pokladní a tak říkala, já tomu nerozumím, já mám tadyhle víc než polovinu listku zpátky, je tam plno. No oni tam pouštěli
šelijakýma různýma dveřma za úplatek, tak jsme se začali učit. A tak jsme jednou v Kolíně, tam byl takový hotel, který byl sociálně demokratický, ale měl ho pronajatý nějaký hotelier. No, oni tam nevařili dobře, no tak my jsme šli do hospody podívat, ale jinám ne, a tak se to bývá u herců. Tak jsme najedli a seděli jsme a pak jsme šli domů, bylo asi 12 hodin. Bouchali jsme na dveře, nic. Zvonili jsme, nic. Tak jsme tam stáli, pak jsme tam bydleli v tom hotelu, nic. Tak jsme volali, nic. Nakonec vylít, on vylít, jak... Znáš to, když vemeš stéblo a šťoucháš do díry cvrčka? Ano, ano, tak on vyběhne. Ono byli nic, ale on pak vylítne tak namíchaný, že by ti ukouřil hlavu. Tak tak on vylít, tenhle ten hotelier, a křičel: jděte se vyspat tam, kde jste se nažrali, vy herci! A tak jsem zase viděl ten zdravý poměr českého živnostníka k umění. A to byly takový... Já to vlastně nemám rád, když se tyhle vzpomínky povedá. Já nevím, proč to dělám, ale to asi každý propadne, ne? Mně to je... Já myslím, že to je jednak typický a jednak je to zajímavý, protože ono se to opakuje. Já jsem totiž já myslím, že jo, no. V podobných městech prošel podobnými zážitky i teď. Že jo. No, a jsme v kterém roce? Já bych se rád zeptal na to, kdy se tedy slečna Housková stala paní Verichovou. A to právě bylo právě v tomto roce 1929, kdy jednoho dne jako jsme nějak šli spolu a šli jsme tady dle, ona bydlela v Melantrichově ulici, jsme okolo Havla a ona povídá: hele, a ty se mnou chceš jako chodit furt dál takhle? A já povídám: no jo. A ona říká: tak proč si mě nevemeš? Já jsem povídala: víš, že mě to nenapadlo. A tak jsme se během týdna vzali. A tenkrát jsem se zachoval velice nepěkně svým rodičům, protože jsem jim to ani neřekl. To byl takový mladický, jako člověk chtěl být jiný. Byl hloupý, jinými slovy, ale chtěl jako být takovej, já nikoho nepotřebuji, já se rozhoduju sám, že jo. A jsem si neuvědomil, že jsem je vlastně hrozně ublížil tím, že jsem jim to neřekl, že se budu ženit. Ale to bylo v tom celku, že jsme nějak chtěli přetrhat ty svazky s takzvanou tradicí. Říkali jsme tomu tenkrát měšťáctví. A byli jsme dostatečně hloupí, aby jsme neuměli rozeznat, kde končí měšťáctví a kde začíná lidství, že jo. A tak jsem měl takovou svatbu, na který byl, jaksi provokativně, jsme byli čtyři jenom. Tedy nevěsta, ženich a dva svědci, to byl Haša a Voskovec. No, to ostatní už nebylo z provokativnosti, to bylo jaksi z nedostatku fondů, že jsme šli potom na, jaksi na hostinu do Slávie na kafe. A pak jsme to už jsme si pak podali být u Nováku, ale nezbyl nám ani borel na nábytek, takže jsme, moje žena sehnala různý bedny a bedínky. Akorát jsme měli postel, tedy přece to byla blbost, tedy vyjít se bez postele. A sehnala taky bedínky a dali jsme na to všelijaký přikrývky a měli jsme taky docela velice moderní čtvrthranej byt, samý takový čistý tvary, Bauhaus, a když se na to někdo sed, tak se propadl bedný. No, to se taky pak vyřešilo, že jo. A tak to bylo 1. července 1929. Je tomu právě letos 119 let. Tak jo. Ten čas letí. A kolik tomu bude za dva roky? 213. Správně, ano, já jsem tě jenom zkoušel. Se zrychluje, ano, Machova ano. Padlo stroje, přeci ano. Študoval si fyziku, ne? Hele, horničku, no. Mezi náma, kde ty teďka děláš? Ty děláš semaforu, víš? Já dělám semaforu. Já jsem tam byl důle, to je pěkný, to tam děláš, to je pěkný. No, to je takový to. Mně se to líbilo. Takový večer. A líbí se to lidem tak? Jo, lidem se to líbí, jo. Mně se to taky líbilo. Dokonce nejen lidem, i kritikům. Hargo, tak to byste to měli trošku... Popravit. No, podívat se do toho, protože... No ne, to byl takzvaný obligátní for. Já to nemám rád, obligátní for. Tak já to beru zpátky všecko. Smažem to. Ale jak je to tam?
Jako v semaforu? Jo. No tak je to tam těžko dýchatelné, bych řekl, ale nemyslím to umělecky, myslím to tedy pokud jde o atmosféru, protože tam vybudovali za veliký peníze větrání, však to znáš, jak jsme měli v ABC větrání, kterým nám tam vháněli pachy z kuchyně od Drahňovské. Ano, my takže jsme taky, to tenkrát myslím šlo až prokurátor nebylo to vůbec nic správně. Ale ty jsi to krásně zveřejňoval, ty jsi přece říkal, že na lacinější místa pouštíme guláš a na dražší minutky. No tak tady zase to je tak zařízeno, že buď pustíme větrání a pak celá první řada nastydne v letišti, ale v ostatním je dál horko. No předevčírem při recitalu omdleli 4 lidi v letišti. 4. Z horka. Tak nám jedna paní v osvobozeném divadle umdlela a porodila chlapečka. Vy jste jednou zachránili život dokonce jednomu magistrovi, který mu smíchy praskl žaludečnou řet a tím to se zachránil. No, vlastně, no. To právě bylo při tom představení, jak vrzlo a Voskovec strhnul na jeviště a vykřik Vévodo křivoklad v plamenech. A já nevím, proč to křičel. Vévodo křivoklad v plamenech. A ten se tak smál, že prostě se mu něco stalo v žaludku, odvezli do nemocnice, hned ho operovali a říkali mu, pane, tím byste přišel za zejne, tak už byla perforace, nedal se pomoct. On nám od té doby posílal, to byl magister, a on nám od té doby posílal, ježíš, leta, letos, já to měl plnej byt, od Sandrose ten Ipekopán. Ipekopán. A já vím, že on dostal pak čestný titul Vévoda křivoklácký. Přesně, ano, jsem mu říkal Vévoda křivoklácký. No ale tak se vraťme zase, no v tom semaforu je dobře bejt. Já myslím, že je to, jo. No, je to poprvé, že mám mladšího ředitele, než jsem já. Jo, No to je taky dobře, že není tak zkušený. A hlavně, že není hloupější než já, to je důležitý. To už jsem měl starší a hloupější. To je ten suchý, jo? Jo, to je ten suchý, jo. A co ten šlíte? No tak to není zaměstnanec divadla. Ne. Ne, to není zaměstnanec divadla. A že mají mezi sebou plus? No tak mají si dávat mínus. No to je pravda. Nebo krát. My jsme vždycky měli s Voskovcem takovou hrůzu. To se mě jednou zdal takový sen, ještě když jsme hráli divadlo jako mladí kluci, že v Praze je najednou divadlo a tam jsou dva komici. A v tom snu se mi zdalo, že se jim říká Praští Stanislavové. A já byl v tom snu strašně spocený a namíchaný, že jako někdo může být lepší než my. A probudil jsem se z toho a hned za čerstva jsem to potom druhý den říkal, Voskovci, říkám, povídám, člověče, já ti měl takový sen a říkám o těch pražských Stanislavech. On říkal, no člověče, to není blbý jméno, víš, sakra, aby se nám to, aby se ti to nesplnilo. A vždycky, když jsme slyšeli někde, že něco v Praze má nějaký úspěch někde, tak jsme jako se na sebe dívali a říkali jsme, že by Praští Stanislavové. No a najednou bym ho, Praští Stanislavové, jenže jeden se jmenuje Suchý a druhý Šlita. Když jsme byli v Americe, v New Yorku, když jsem byl za Voskovcem, tak jsme jim poslali lístek. A napsali jsme jim srdečný pozdrav, já nevím, s Pražským Stanislavům, Voskovec a Verich z New Yorku. A pak jsem se vrátil a Suchý se mě ptal, co to je, nebo Šlitrny, já už nevím, se mě ptal, co to je to Praští Stanislavové. No tak jsem tady právě, protože oni se skutečně, ještě štěstí, že se splnili, když my neměli už divadlo, protože to bylo hrozný. Já bych to těžko snášel, kdybych jako měl mít divadlo a to druhý by šlo líp. Tak ty říkáš, že to je dobrý divadlo. No tak a oni to je jenom pro mladý, ne? Ačkoliv ty ne, vůbec ne. Já myslím, že teď jak oni stárnou, že jo, Stanislavové, no, tak jim stárne taky publikum. A myslíš, že by mě tam vzali? No, podle toho, do jaké funkce. Jo, já jsem chtěl hrát třeba něco, nebo no to bych tě tam vzali já, protože to divadlo tam mám na starosti já. Prej, jo. Oni, ty máš? Já mám na starosti tu divadelní stránku. A tak ty mě tam musíš říct, to je jednoduchý. Ty mě jako bývalý ředitel nařídíš. Ano, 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 to trvá. Já mám poměrně volnou ruku prej v tom, co si tam budu divadelně dělat. Zpívat to mám ve smlouvě, že zpívat nesmím, protože by se mohlo ukázat, že to mám jsou chytrý lidi, no, to je vidět, že to je chytrý, ten suchý, no. Ti to zakázal. Já vím, ty jsi se mnou zpíval, víš, co jsi mi vždycky říkal? Jedinkrát v životě jsem zpíval, to bylo po tvým boku. A ty jsi mi vždycky říkal,
Kdyby ty si aspoň zpíval falešně, ale ty zpíváš tak, jako když je barvotisk překrytej ty barvy a nedoléhají prý. Takže ono to není ani falešný, ono ano, to je takový jako šíleně nepřesný, trošku. Jako. Ano, ale to někdy je to hezký, to je pop art. No jo, no, tak to je, já jsem rád, já jsem tam tuhle byl. Nechodím málo do divadla, já chodím bohužel málo, ale to je taky taková... Já jsem vůbec málo kdy chodil do divadla v životě. Já mám rád tu půlku, co to jsou herci. No. Tam bych chodil třeba každý den. A já teďka jsem se stal takovou prašnou bránou svým způsobem, nebo mosteckou věží, že když jdu po ulici, tak mě okazujou si lidi. A jako když Žižka vtrhnul do Prahy, jak tam ta paní zdvíhá to dítě, ukazujeme, že tam není na tom obrazu napsáno, jestli mu říká hele ten pacholek, anebo hele ten zachránce. A ono se stavují, to lidi dobře myslí, samo sebou člověka to těší, ale někdy je to velmi... únavný. Jo. A hlavně, když také přijdu někam a lidi docela z dobrých vůlenenů na mě začnou mluvit. Ono je tady takový zvyk, že lidi se nepředstavějí. Nepřijde nikdy k tobě, nikdo neřekne, já jsem ten a ten, pane horníčku, já mohl bych s váma mluvit. To si jistě vším, že přijde, říká, hele vy. No ano, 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 ano. A ono, já vždycky, když přijdu nějaké do divadla, nebo hlavně na premiéry, tak já se vždycky bojím, že mě tam vlastně takový interview od anonymů, a já pak nevím, mám mluvit upřímně, a nebo se mám přetvařovat? A já se přetvařuju nerad. Ne, nikdy to byl lhal, kdybych se, bych trval na tom a nepřetvařoval se nikdy, tak už bych tady dávno nebyl. To už tak na světě je, že člověk musí dělat mrtvýho střeblíka někdy, že ano, aby ho ten kos nesežral. A to je jeden z důvodů, proč taky chodím málo do toho. Ale je to škoda, já jsem tam tuhle po okřásu se ohromně bavil. Opravdu to neříkám, protože... Že jsem tady. Že seš tady, to bych říkal, kdyby jsi stál před domem. Opravdu to je moc pěkný, moc hezký představení a je to, má to takový šmrnc. Měl bys vidět tu operu jejich, to je výborný představení. To je jaksi divadelně nejlepší, co zatím udělali, to je opravdu čistý tvar. A je to i jako hudebně a... Suchý hraje výborně listonoše. Jo. Jo. Já jsem viděl jednou krásný film o listonošovi v Paříži. Bohužel se nedá vyprávět, pač. To byl takový ten film za drahý peníze. Ano. Vězte pangle na tingle-tangle, protože Jonáš už je tu. Bez vám horu, bez vadných chorů a prvotří. Má poklonu, hlásí se vám Jonáš. Jonáš se vám hlásí, otevírám jako obvykle svůj gramotingle-tangle, abych vás potěšil několika písničkama z různých dob a různých dílů světa. Kdo se vekce, radši se nechce, ten může lekce životem se Promiňte, prosím vás, že vám do toho tak neurvale skáču, ale já urvale nedovedu. Mám totiž teď tady od 6:30, respektive od za 5 minut 6:30 propachtovaný čas a nerad bych se toho vzdal. Mám to totiž dobře placené. Pane Suchý, já se nechci včírat, já vám taky nechci ubírat. Ne, klidně, klidně, jeďte, jeďte. No, o čem to bude dneska? No to já nevím, to se vždycky... No to se nikdy neví, až když se to... Až když je to potom za námi, tak se ví, o čem to bylo, ale o čem to já bude. Já totiž nemám ty vlny příslušné, že já jsem tě nikdy ještě na tomhle pořadu neslyšel. Já ho mám pana Suchýho nahranýho. To on je často nahranej, což... No, no ne, já ho mám nahranýho na pásku a můžu se ho použít, protože já to UKVD, nebo jak se to jmenuje? VKV. Já to mám na ty bedně napsaný
A když to na to přepnu, tak to dělá. Víc to neudělá. No, tohle mě dělá na všech vlnách, to je zajímavý. Jo. To máš lepší než já? No dražší určitě. No. A ty tady mluvíš denně takhle, jo, si povídáš s lidmi. Já tady dělám to. Taky někdy jako utrousím sem tam něco. Tak trus, to je zase... to je rozkazovací způsob od trousití. Ano, trousit trus. Že jo? Ano. No, já jsem si myslel, když jsme se tady tak sešli, takže bychom si mohli povídat dneska výjimečně. Já nevím, jestli nás tomu připustíš. Že bychom si dneska mohli povídat ve hosté tady v tomhle programu nebejvají často, tak já jsem vždycky úctivej. Oni vám neodpočítají ten čas, co my mluvíme, z vašeho času. Aby jsme tě nemohli. Ne, to mě proplatí, pak se nějak šábnem. Ano, koupíme láhev, že jo, a vypijem. Já si nechám špunt. Pro jistotu. No, já jsem si myslel tohle, jestli by nebylo možné v rámci toho tvýho času se tady takhle nějak scházet, jestli bys nás k tomu přibral a že bychom si tak povídali, ne třeba pravidelně, že bys někdy, hele, je to tak, některý den máš nápad ty, i takovej den se dostaví, jo. Některý den mám nápad, já někdy třeba všichni... No to je horníček má to, já jsem si jedek. Jo? No, že jo, asi dvakrát, co jsme spolu dělali. To je vždycky o přestupní rok, ale to je nápad potom, pak to je 29. Února. Února, ano. A takže bychom si tady jako povídali, že bychom se tu někdy sešli všichni tři, někdy, že by ses tu sešel sám, jo? No tak všichni tři, to je trochu neekonomický, že jo, když se to rozdělí. No pro nás, ne pro rozhlas, je to neekonomický. Na ten týden? No ale bylo by to fajn, bylo by to krásný, kdyby se to takhle, jako kdyby to tak mohlo být. No, ale to ty jen tak říkáš, vy potom zdrhnete z toho. Já jsem už zdrhal asi po 30. vysílání. A nezdrhnul, dopadli tě. Je tady ještě Jiřík Bauer, který dovede člověka vždycky nějak přemluvit, abych to ještě aspoň těch dalších 10 odvysílal a tak. No jo, ten už vystupuje, ten už má svůj předobraz v prodaný nevěstě, ten dohazovač, ano. To je ono. No a o čem jsme si povídali, třeba? Já nevím, třeba co to je flažolet. Je, to je nádherný námět. Já nevím sám, co to je flažolet, ale rád to slovo říkám, ono tak zní. Ono to zní jak flažolet. Co to je flažolet, pane Sucho? No to by měl šlitr tady, poněvadž to je něco od muziky. A jo, to bude něco od muziky, tak já bych se mu nerad do toho plet, poněvadž... Já vím, vizuálně vím, co to je, to když jako... Má tu hlavu na stranu ten houslista, tady má, že se mu ten lalok tady položí a tím malíčkem, nebo něčím tady těma prstama dělá tak... Tak rychle. Jak hodně nahoře, že jo, myslím, to musí být... To může být taky, jak jde, na housli, když jim jdete dolejc, tak tím to zní, vejš. No a já jsem myslel... A i na basu se dá dělat. Taky flažolet. Já jsem myslel původně, že to je nadávka, jako se říká krucinál fagot, tak krucinál flažolet, že by... Prej Kubelíku měl dělat flažolet. No to snad každý houslista, ale on jistě byl na to. No já myslím, že není flažolet jako flažolet. No jistě, že ne, není houslista jako houslista. To nemůžeme někdy tvrdit. Ne, to už je slavný jeden výrok, že není něco jako něco, ale ne. Nevím, že jsi někdo to řekl. To říká hodně lidí. No jo, no to už se přišlo v lidstvu. A ty si tady pouštíš i desky? Já si tady pouštím i desky. Mohl bys nám teď pustit nějakou nám? Jo, prosím. Schválně, počkej, moment, tady, co bys si ty vybral za desku, kdyby on ti měl pustit desku? Máš nějakou skladbičku, kterou bys si teď dal v téhle podvečerní chvíli? A to on, když řeknu cokoliv, tak... Cokoliv, šáhne a má to. Kromě pamětní desky, tady ty tady nemám. To chlapec má talent. Jo? No jo. No ne, pane Suchý, já nevím jak. Moment, neposlouchejte. Ne. Když já řeknu nějakou desku, co není on na ní, tak se třeba urazím. Já myslím, že ne. Tak řekněte nějakou, co na ní jsem a máte po starosti. Ne, hele, já nevím. Ale víte, máte tady třeba například toho vašeho mýho a vůbec miláčka, toho, jak se jmenuje. No tady byl tady v Praze ten černý. Thank you.
though we were bound. No, jdeš na zólou. No taky ty komik. To byl komik, výborný. Já, je furt, je pora. No, já ho viděl v jednom filmu, výborný byl. Ale co to bylo, Krucifix? A jej, to je Ano Racumal, to byl, jak tam hrál na to piano. Ano, ano, jak hrál na piano, jo, jo, jo. Tak on hrál ve dvou taky. On hrál v jednom filmu, jestli jsi viděl, Přišel na večeři. Ne, to jsem neviděl. Z Monty Woolley. Ne. A potom, aspoň tady u nás to bylo, a potom... Námořník. Jo, ano, ano. Jak tam hrál dvojroli nějakou. Ne. No, jak se pak potkává sám sebe nějak. Jimmy Durante, byl... jo? No. Jimmy Durante. No, ten tam hraje potom sebe jako mladýho taky, ano, jako syna. On přece celý ten film je takový ten smutnej, co furt, jak se mu ztratil ten syn, tak je takový smutnej komik, no, a potom najednou na závěr mu ho přivedou nějak. Ano, to je ukrutnej chlap. Já jsem s ním jednou nejel ve vlaku z New Yorku do Clevelandu, ale neznal jsem ho, než jsem ho obdivoval. Ale ty lidi, co chodili okolo něj a co s nima volařovali porad, to je starý pán. Vidíte, ten je starý, ten musí hodně přes 70 a porad dělá program. A pak si jel jednou ve výtahu se Salvátorem Dali, víte? Jo, no to bylo strašný. Ovšem Boskovec stal za Salvátorem. Salvátor Dali má takový, on tomu říká antény, opravdu, že je spojený s vesmírem. On má takový fousy, dlouhý, asi tak 12 cm, takový tenoučkej knírek navoskovaný. Já jsem už o tom knírku tady právě v tomhletom programu nedávno ved řeč. Popisoval jsem ho posluchačům, který ho neznají ještě. Tak jsem a zjistil si, že je nepopsatelný, jo? No tak ale přesto jsem se jako snažil. Toho Jimmyho Duranta tomu tady v tomhletom programu taky dělám velkou reklamu. Já mám s ním moře desek, tak je vždycky pouštím. A no to je, já jsem já dělal podle rád. Jeho desky, jsem dělal tu Cecílii. Já taky. A jo, a on tam má před tu vložku, že jo? Kvůli té vložce pak tu desku. Prostě neprodávali, no. Ale to je krásná tam ta vložka. Ne, to byla jiná, počkejte, to se jmenovalo Umbriago. No to je ono, co je Umbriago. I say Umbriago, milk in a cup upside down. I say, what's the matter, Umbriago, milk in a cup upside down. I want the cream to cup to come on top. Já ho miluju to. Ano, já taky jsem. No. Já mám teď s ním takovou desku velkou, kde zpívá s velikým, s ženským nebo smíšeným sborem, samý slaďáky, slavný evergreeny, a teď on to tím svým způsobem, jo? Ano, no. September in the Rain třeba, jo? Ta, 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 a ohromně to vypadá. To má takovou děsnou atmosféru, když takový ten prostě... Drastický hlas, no, do toho. Drastický hlas, ano, slaďáky, zpřeslazený melodie. A on má ohromný projev komický, on... Se strašně pád zlobí, on ještě co jem, ještě. A vždycky veme klobouk a práskne s ním vozem a dupne na ten klobouk a pojďte a takhle ruka a já, no, takový ty, tak něco fantastický. A který to byl komik, co zpíval, jak jsi říkal, v Americe evergreeny a v obraceli je, zpíval jako proti jejich smyslu, víš, zpívali no. Úplně vážně a... Jimmy Savo. Aha. Jimmy Savo, to je... To byl zvláštní, to byl, ten nikdy nemluvil, ten dělal pantomimu a jenom zpíval, ale vždycky si vybral takový ten cajdák, jak jestli znáte pane Suchý, ten, tu desku, ježiš, takové, jak ono se to jmenuje, The Black Magic. Jo, jo. Je co? A on to zpíval takovým hlasem, jako když telefonuje. On zpíval nějaký spirituál, který taky zahání vodu, že no, povodně a tak. No, zpíval to River, stay away from my door. Znáte ten spirituál, ty da di da da ta da da. A on to tak krásně zbavil jakýhokoliv pohnutí. A to, ale jiná pak dělal než pantomimy. Jsem s ním byl jednou na rybách a hodinka dostal nějakou cukrovku nebo něco, uřízli mu nohu. A to už byl starý. A to mě se líbí u těch lidí taková ta vůle být živ a dělat.
On se naučil chodit tak s tou protézou, že to nikdo nevěděl, dělal ještě asi 10 nebo 15 let. Dál i tanečky dělal, víte, to je hroznou úctu k těmhle mužským, co mají takovou tu vůli být živ. Hlejte, tady někdo říkal, že máme, my jsme mohli spolu něco dělat. No dělat, je? No tak povídat si. Si povídat si takový programy, si že by to nebylo možná. By to šlo vůbec. No jistě. No já myslím, nedělat si program hlavně žádný, neplánovat to. Prostě ne, se scházet to a povídat nikdo si. Nedělá přes. Povídat si, co tedy sliny na jazyk přinesou, ano. Nebo co, jak nápad vyplyne. No já už to praktikuju tak přes půl roku. No já myslím, že kdybychom si takhle vždycky sedli na tu půl hodinku, jak říkám, buď ve třech, nebo ve dvou, nebo v jednom, jak, kdo, kdy, s kým, co. Jak si chci sednout v jednom na půl hodinu, no taky to jde. No je, já jsem seděl v jednom lokále hodinu. Sám? Sám. To šlo špatně tam teda. To šlo moc špatně. Takže no jsme, no. Během těch třech minut, to něco hraje, to vám dává inspiraci, ta hudba, co slyšíte? Tak jsem si původně myslel, že to bude, ale potom nakonec jsem, ono vždycky člověk na něco přijde, na nějaký motiv a ten potom, ten motiv vlastně dává inspiraci a potom vždycky deska dohraje a já se k němu vracím a povídám zase o tom. Jedno téma prostě, jedno téma, takový no. Vždycky. No. A to vždycky si, když si sedám k mikrofonu a prostě ohlašuju, že teď přijde ten Gramotingle Tangle, tak jsem vždycky hrozně zvědavej, co to bude. Co to bude, no. A kolikrát jako začínám a říkám, no tak jsem, prostě neskrývám se s tou zvědavostí. Ano. No a pak třeba mluvím o zvědavosti nebo o skrývání, nebo prostě o něčem, co zrovna tak vyplyne z toho, co. Nebo o tom, že nevíš, o čem mluvit. No, to jsem měl už asi 4 takový programy. Ale no. Já myslím, že totiž upřímnost se vždycky vyplácí. Já si myslím, že když se takováhle věc dělá, tak se má mluvit opravdu otevřeně, protože divák i posluchač absolutně poznají. Posluchač tedy v tomhle případě. V tomhle případě posluchač. Ale já myslím, že i na divadle, když třeba jsem někdy konferoval, něco, tak mou zásadou bylo nic tedy nenahrávat, nepředstírat a... Ale nejenom na divadle, lidi vůbec nejsou tak hloupí, jak se předpokládá. Stejně taky nejsou tak chytrý, jak se předpokládá. Ale mají takový instinkt, lidi vždycky poznají nějakým takovým pátým, šestým smyslem, jestli je to upřímný nebo neupřímný, to, co se jim předkládá. Já totiž zatím pořád na něco myslím a teď bych to hrozně rád sem vpálil do tohohle. Já koukal, že na něco myslíš. Do toho okamžiku. Já bych si vás dovolil pozvat, totiž já jsem udělal takovou nepředloženost, že jsem jednou tady v tomhletom programu řekl, že poněvadž jako mě chodí dopisy a podle toho soudím, že to třeba někdo poslouchá taky, tak jsem říkal, že by bylo fajn, kdyby jsme se jednou sešli. A to jsem neměl dělat. No ale... Už jsem to prostě vyřkl, jsem to od té doby chodí strašně spousty dopisů lidí, kteří se chtějí sejít. A tak si říkám, že možná by bylo fajn, kdybychom se sešli taky my tři při té příležitosti, kdyby vy dva jste přišli taky na ten sraz, já nevím ještě, kde bude. My jsme, původně jsem říkal, jestli jako budou 2-3 zájemci, tak to může být u nás na zahradě, když jich bude teď víc. Už pronajímáš stanovisko. Když jich bude víc, tak to uděláme ve Viole nebo tak, když jich bude nejvíc, tak na Strahově, tak nevím prostě, teď to spíš tak směřuje spíš k tomu Strahovu nějak. No, že bychom my tři udělali prostná cvičení. Pro no. Ne, že oni by dělali prostně, aby jsme se koukali. Tak. No zkuste to, jestli byste tohleto brali jako oficiální a přitom přesto srdečný pozvání, tak bych byl hrozně rád. A kdy to chceš plnit? 25. Já čeho? Jsem řekl, června. Aha. Já jsem řekl, že udělám 217 programů, to nevím, proč jsem to řekl, ale řekl jsem, že to udělám 217 programů a to vyšlo na 25. června, tak prostě 25. června je poslední Gramotingle Tangle a bude to. Řekl, protože v té chvíli vám 217 připadalo hodně daleko. Ano, ano. Ale teďka vidíte, že jste měl říct 417. Ne, teď si myslíš, že mě říct 156. Abych už to já to taky, já tohle dělám tak vždycky, že od někde mě píšou nebo telefonují tohle a tohle, aby jsme potřebovali. Já říkám, koukejte, já teď nevím, ale víte co, zavolujte mě tak. Oni říkají, kdy? A když je to v lednu, já říkám, no, to koncem dubna. A teď si položím telefon, říkám si, chacha, jej, to mám čas a to. Oni zapomenou, bingo, koncem dubna volaj, anebo píšou.
A já si říkám, Herko, to ten čas utek. To jsem udělal přesně totež, jsem udělal, že jsem věnoval švagrovi, moje švagrová se vdávala a já jsem jí věnoval nábytek a řekl jsem, v prosinci si proto přijď, já si pořídím novej a ona si v prosinci přijela s kverkou a já jsem neměl nic, tak jsem musel vyndat všechny věci na podlahu do dneška, to mám všecko na podlaze, pak jsem začal schánět někoho, kdo mě udělá novej nábytek a tak a zatím dneska všechny knížky, papíry, všechno mám prostě uprostřed prázdný místnosti na podlaze, ona si v prosinci odvezla ten slíbený nábytek. No tak já myslím, že to pro dnešek pomalu uzavřeme. Ty jsi chtěl něco říct, pardon. Od září, že bychom tedy mohli to tady nějak začít. Já totiž pořád scháním nějakého spojence, abych to nebyl sám do příští sezony. Od září klidně. Ale jo, bude. Dneska, kdy bude září? Je. Jak je to v té anedotě, kde je moře a kde je vila? Ano. To znáte, jak prodává pan Roubiček panu Konovi vilu? Ne. Rovnou moře. Ráno si vylezou ven v županu, ujají pár kroků, jsou moře. A ten říkal, prosím jich, rovnou do moře. A co přijde? Vítr, přijdou strašný vlny. A říkal, ha, ha, kde je moře a kde je vila? Tak to je něco podobného. Ano, kde je září? Kde je moře a kde je září? Tak dobrá, tak v září naschledanou. Tak v září naschledanou.